Ich habe das, wie machen wir es? Das ist rhythmische Übungen. Sag mir, dass ich Musik lehre. Egal, was du willst. Aber muss ich anfangen oder wieso? Ja, ich anfange und du. Ja. Dobrý večer, vítáme vás tady po roční přestávce v divadle Kampa na cyklu Škola života. A ještě než se pustíme tady do přednášky o vyprávění o rodových školách, tak bychom vás pozvali teďka na takový malinký úvod s Jerunem, taková rytmická cvičení. Mhm. Very good. Side, clap, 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 up. Side. Watch out, and once again. Side, clap, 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 up. Watch out, and once again. Side, clap, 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 up. Watch out, and once again. Good. Stamp, stamp, stamp. Soft and loud, soft and loud. Side, clap, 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 up. Watch out. And once again. We'll do this 10 times, and after 10 times, everybody will laugh, yeah? Okay. That's the most important thing here. Not that we're able to do this, just that we laugh. That's the most important thing, that it's funny. Okay, there we go. Stamp, stamp, stamp. Side. Up, watch out. And once again, stamp. Watch out, and once again, stamp, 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 leise, laut, leise, laut, seid, gleich, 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 hoch, Achtung, nochmal von vorn, stamp, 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 soft and loud, seid, clap, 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 up, watch out, and once again, stamp, stamp. Okay, the most important thing is up, watch up, watch out, and once again. Again. Up, watch out, and once again. Yeah? Up, watch out, and then. No. It's really. Okay. Again. Without me, I will just sit like, yeah? Okay, and. Good, yeah, good. Now, ready? I have one more minute, yeah? Stand, stand. Stamp, stamp, stamp. Maybe, is one of you able to do this now already? We can sit here. You mean like that in canon? Yes, so that I can sit here and one person can sit here. Yes, great. And if it doesn't work, that's fine, it's good. If it doesn't work, it's great. Because then it's even more funny. Okay, you start. Stamp, stamp, stamp. Like this? Mario, začínáš. Yeah, you can. Yeah. Okay.
Thank you. Okay, okay. Now, one short song I will start, and later on we will continue. Yeah. We see stand up. Ya ya sadu ya sadu da di da ya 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 sadu ya sadu da di do ya ya sadu ya sadu da di da ya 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 sadu ya sadu da di do ya ya sadu ya sadu da di da ya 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 sadu ya sadu da di do ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di do. I sing one. Ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di do. Ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di do. Thank you. We'll continue later with this song. Takže já bych tady nejdřív chtěl představit Jeruna. Jerun za námi přijel z Berlína. Není ale původem Berlíňan, je to Holanďan a učí v Berlíně ve Waldorfské škole v Kleinmachnov hudbu. A je teďka vlastně tady v Praze podruhé, už tady byl na podzim a vystupoval na Inoedu Festu, což je festival alternativních škol, který bude teďka vlastně zítra pozítří v Brně a pozítří popozítří v Praze. Takže pokud vám Jerun nebude stačit dneska, tak máte možnost si ho zažít ještě o víkendu v Praze a v Brně. Pak bych tady také rád představil Aničku a Oldřicha. Dobrý den. Kteří vlastně, je tomu skoro přesně 10 let, myslím, co se vydali na rodovou cestu, která trvala 2 měsíce a prošli toho skutečně hodně. Ale kromě, o tom uslyšíte dneska podrobně, kromě toho se Oldřich zabývá, mimo jiné, on se zabývá skoro vším, ale jedna z jeho hlavních činností je architektura, konkrétně organická a antropozovická architektura. Ale možná, že se o něm dozvíte více během večera. A tady Mario Večerek je člověk, který vlastně tady tyhle večery Škola života inicioval. Taky už je to tak možná 5 let? Je už to 5. ročník, ono to začalo někdy v roce 2009. Tady v divadle Kampa první rok nás tady provázel Jaroslav Dušek. Pak druhým rokem začal spolupořádat tady Pavel Kramer. A třetí rok vstoupili do organizace Dovka Institut Jiří Sadil. A teď začínáme stejně, jako jsme začínali celý ten cyklus tématem ruské rodové školy, tak zase tento krátký ročník začneme podobně. A co vás čeká dneska, jak vypadá vždycky ten večer školy života, tak máme tam vždycky nějaké hudební hosta. Dneska můžu říct, že máme i největší sbor, který jsme tady měli, to jste vy, to možná jste tušili. Pak tady máme nějaké téma a vícero hostů k tomuto tématu. Dneska to bude speciální v tom, že to bude vyprávění vlastně dvou představených našich vzácných hostů. Zhruba v půlce toho večera, někdy kolem 7:30, bychom si udělali přestávku 20-minutovou na to, abyste se občerstvili. Můžete si zakoupit i nějakou z knih, které jsou na chodbě, anebo se podívat i do materiálů, které tady jsou k dispozici, ty nám prosím neberte, ty nějak souvisí s tím tématem, které tady bude představeno. A určitě do 10. hodiny bychom skončili. Každý ten večer se natáčí, těch večerů tady bylo spoustu téma, některé se opakují, ale vždycky jsou jako nějak jinak pojaté. A na ně se můžete podívat na webu Školy života, www.školaživota.net, nebo taky na stránkách Institutu pro podporu inovativního vzdělávání, teď je ten web www.moderníhvzdělávání.cz. A nebo si můžete některé z těch večerů, které ještě máme, v zásobě třeba i zakoupit. Ale určitě toho materiálu na internetu je spoustu.
Kdykoliv si můžete odskočit, že budete potřebovat, nemusíte čekat na tu velkou přestávku. Kdykoliv se můžete zeptat, tak co vás bude zajímat. To znamená, že ten večer je utvářen nejenom námi všemi, ale prostě tady i vámi. A o to víc dneska budete zapojeni, protože jste tím velkým sborem, který jsme tady si přizvali. Takže ode mne vše na úvod a vkročil bych do toho tématu a předal bych slovo tady ženě, dámy, kterou tady máme. Jestli by nám mohla říct, jak teda vůbec k té cestě do Ruska, na Kavkaz, do Štětinu školy a dále, jak k tomu dospěli, k tomu došli. Tak je příjemný večer, předávám slovo. Děkujeme za slovo. Jdeme si sedět, viď? Takže musí sednout, že? Tak bylo by dobré vám říct, jak to vlastně začalo, jak jsme se dostali do té školy Štětínina, abychom začali nějak od začátku. Před těmi 10 lety, tedy ještě před více, protože se ta cesta vlastně připravovala taky rok, tak před tím časem jsem pracovala v bioprodejně Albio a tam na nástěnce byl letáček. Vyprávění nějaké ženy, Lady Fialové, teď už to vím, o rodové škole. A bylo tam něco v tom smyslu vlastně Anastázia, Maigret, dolmeny, takové nějaké upoutávky. To jsem zbystřila, protože v té době už jsem četla knihy Anastázie a už jsem byla z toho tak nadšená, že mě to opravdu zarezonovalo. Tak protože jsem pracovala vlastně v tom samém domě, kde ta přednáška byla, tak jsem si řekla, jdem tam. Řekla jsem to Oldovi, že by mě to zajímalo, jestli bych chtěl jít taky, tak jsme tam šli. A tak to začalo. Vlastně už před náma tam někdo byl, už tam byla jedna výprava, která tam pobývala nějakou dobu a byli to učitelé, kteří tam vlastně nabrali zkušenosti, předali tam taky ten zájem a potom o tom tady vyprávěli v České republice. A paní Lada Fialová tam dělala tu přednášku, taky měla různé diapozitivy a vlastně vyprávění. No a nás to tak zaujalo, že jsme si řekli, no tam bychom taky chtěli jet. To bylo tak živé, tak to v nás rezonovalo. Takže jsme se s tou paní Fialovou spojili a vlastně rok jsme připravovali tuhle tu cestu. Potřebovali jsme se zdokonalit v ruštině, protože ze školních let už jsme to pozapomněli, takže jsme si sehnali učitelku, se kterou jsme půl roku intenzivně měli výuku. Mnohokrát jsme byli u Fialu, kde jsme se ptali na různé potřebné doklady a co potřebujeme. Potřebovali jsme pozvání od školy, že tam smíme přijet, takže to se vyřizovalo, zvací dopis, nějaká víza, bylo to hodně. Takže takhle to začalo. No a potom vlastně po roce jsme se vydali. Taky jsme si museli udělat nějaký plán, co vlastně tam chceme, jak to uchopit, proč, nebo jakou cestu, vlastně jak to naplánovat. Tak se to tak postupně vymodelovalo, až jsme
z toho udělali dvouměsíční cestu. Takhle se to vlastně naplánovalo už dopředu. A z toho jeden měsíc jsme byli opravdu v té škole a 14 dní před tím pobytem ve škole jsme cestovali směrem tam a 14 dní potom z té školy jsme zase cestovali směrem domů a cestou jsme se zastavili ještě na různých místech. Tak to by tak byl ten začátek. Možná ještě bychom mohli říct, co nás tam vlastně nejvíc, jako co nás tam přitáhlo, nebo co nás hodně oslovilo. Tak to si ty jako za sebe řekla. A mě hodně oslovilo vlastně to, že jsem se dozvěděl, že ve škole Štětinina jsou nějaké zajímavé budovy a viděl jsem pár obrázků právě na těch přednáškách. A jejich charakter už z těch fotek mě tak jako oslovil, že jsem si říkal, to bych rád viděl, to bych rád zažil, tam bych si to rád prostě prohlédl do detailů. Napadá, ty už jste robili film, Ruská Rudová škola? Ne, ještě ne. Ten byl až za rok potom po nás. Hmm. Mhm. A potom jsme se vlastně v souvislosti s celou tou oblastí Severního Kavkazu taky dozvěděli, že jsou tam zajímavé megalitické stavby. A to byl takový další důvod, protože já jsem se v té době hodně zajímal o megalitické stavby tady v Čechách a v Evropě. Takže to mi taky hodně jako imponovalo navštívit ta místa. A posledním takovým asi vážným důvodem pro nás bylo navštívit vznikající rodové osady, protože nás zajímalo, jak tvorba společenství, která tam vzniká, která byla vlastně nastíněná už v těch knížkách o Anastázii, tak ale zajímala mě i vlastně architektura a charakter vůbec těch staveb, jak se dělají. Co to jsou za lidi a jak žijou, jak to začínají dělat, stavět. Já si pamatuju, že úplně nejvíc ve mně vznikla ta touha po téhle cestě, když jsem četla tu pasáž, myslím, druhé knize, o té škole Štětinina, že tam někde je taková škola, kde se žije a vyučuje v takové čestnosti, takových duchovních souvislostech, že tam třeba, že si tam pomáhají, že si třeba jeden něco pomyslí, že by jako třeba něco chtěl a ten druhý už mu to nese, nebo v takovém jako naladění, v takové určité vibrační úrovni, takové vyšší morální kvalitě, tak to mě tak okouzlilo a to jsem si říkala, jeda, takhle bych taky chtěla jako žít, teď to je tak hezké. Tak to mě úplně nejvíc fascinovalo, tato ta pasáž té škole. A nebo že tam děti vlastně si všechno staví, nebo že tam vlastně se účastní veškerého vlastně toho dění a tak. Tak to mě opravdu nejvíc oslovilo. A potom taky ty megalitické stavby, ta určitá moudrost tam dávná, skrytá. Takže takhle. Hmm. No a my teda jsme se rozhodli, že pojedeme autem, aby jsme měli určitou svobodu pohybu. Takže nám trvala cesta prostě přes Ukrajinu asi 3-4 dny, viď? A takový první hezký zážitek bylo, že první noc jsme nevěděli v Ukrajině, kde budeme spát. A přáli jsme si vlastně zažít nějakou noc na vesnici u běžných lidí. Mm-hmm. Možná to můžeš krátce zmínit, jak to bylo. Jo, tak my jsme prostě vyjeli a už se smrákalo, nevěděli jsme, kde budeme spát. Neměli jsme to tak až do detailu naplánované, ale tak... Jo, už se teda smrákalo, jsem si říkala, no už je to teda napováženou, tak zastavíme prostě někde, jakmile potkáme nějakého člověka. Na venkově. Na venkově a zeptáme se, protože chceme zažít, jak tam se žije, jako na tom běžném venkově. Tak nějak jsme byli naladěni, že teda jako zastavíme, ale tak nějak na konci vesnice nějaké, už teda taky přesně nevím, jak to bylo, tam byl kříž, to vím. Na konci vesnice. Na konci vesnice byl takový ten křížek.
No a zatím byla cesta do polí a tam byla paní, která sbírala klasy. A my jsme vlastně, to jsme ještě asi neřekli, ale ta naše cesta byla uskutečněna v září a říjnu roku 2006. Myslím, že od začátku ano, do konce. Konec léta. Takže to bylo znamení, že teda ta paní tam sbírá klasy, to je to, co jsme si řekli, tak jsme zabočili okamžitě a tak jsme se zeptali, tak jemně té paní, ale paní byla taková velmi opatrná, cizinci, to bylo tam velmi nezvyklé, to už bylo někde u Lvova, my jsme vlastně cestu vedli přes Polsko, Lvov, no a to už bylo tam za Lvovem, myslím, a paní, že se musí zeptat muže, tak šla, že napřed do nějakého domu a tam se zeptala. Muž řekl, že jo, takže se vrátila, tak jsme tam mohli. Takže jsme tam nocovali, opravdu. To byl tedy zážitek. My jsme bydleli v krásném, čistém prostředí. V krásném, tam, prostě uklizeném domku. To měli naklizeno, jako kdyby nás čekali. To neuvěřitelné. Ale na dvoře, tam měli krávu, prase, takové jako hospodářství, chodili v galoších, takovou prádelnu. A sami žili na výminku, že? A sami žili takovým jako hodně chudobném takovém prostředí. Myslím, že tam byla vlastně suchá toaleta na dvoře. Takové jako obyčejné, ale tu světničku, ve které jsme spali, no to měli teda úžasné. To, co poskytli hostům, tak bylo úplně krásně prostě naklizené. Televizi tam měli a tak. Dečky všude. No, tak to nás teda jako... A velmi vřele nás pohostili. Velmi vřele. Hned s námi byli přátelé. Přinesli i čajovou konvici a začali nám nalévat. A pak se ukázalo, že to, co nalévají, není voda, ale že to je velmi slabá pálenka. Takže jsme byli vřele prostě přivítáni. Přijatí, hned bylo všechno na stole, no. Tak to byl teda takový úvodní začátek naší cesty. Vlastně to, co nám mnoho lidí říkalo před tou cestou, bylo, že dejte si pozor, tam na venkově někde není dobré se jako uchylovat mimo hlavní cesty a dávejte si pozor a tak. A my jsme byli tak vnitřně naladěni, že vlastně určitě všechno dopadne dobře. My se tam těšíme, určitě tam jsou vřelí lidé a že se prostě na ně těšíme. Tak není důvod, proč by to mělo být jinak. A taky to tak vlastně celou dobu bylo. Můžeme vám ukázat zhruba tu trasu, kterou jsme jeli. Ano. Když jsme jeli tam, tak jsme jeli tady přes Polsko. A tady někde v tom místě, jak se to kříží ty trasy, tak tam jsme právě tu první noc nocovali. A potom jsme pokračovali směrem do Oděsy, kde jsme taky prožili asi 2 nebo 3 dny. To jsme si chtěli prostě prohlédnout, to město bylo moc pěkné, přístavní město. A pak jsme pokračovali dál do oblasti příjezdu na Krym, tady na Krymský poloostrov. A tam vlastně na začátku přejezdu na Krym, tam byla taková naše první, že jo, zastávka. To bys možná mohla říct, to bylo domluvené, to byly ty rodiče té Světlanky. Mm-hmm. Takže takhle to vypadalo třeba na cestách. Ta doprava tam byla prostě taková živelnější. A byly tam velmi pěkně třeba i opravené zastávky autobusové, i když byly třeba staré z doby totality, tak byly prostě vymalované. Načisto jsme se tam i zastavili u nich a podívali jsme se třeba, že jedna žena mladá to tam zrovna malovala. Takže v té takové prostotě se snažili udržovat prostě pozornost a starat se o ty prostě místa podél cest. A to je vlastně příjezd na Krym.
Vlastně všude nás okouzlila nebo okouzlovala ta široširá krajina úplně jiných rozměrů, než co zažíváme tady. Taková opravdu čistá, daleká, mocná. No a na tom Krymu tam začínaly takové hodně hornaté i vlastně kopcovité terény. No a my jsme se zastavili, to už jsme měli plánovanou první zastávku, předtím to bylo všechno neplánované, v Chersonu. Ano. A tam žila Světlanka Borisenko, která... O které jsme už věděli z Čech. No. Na kterou nám dal kontakt Martin Másilko, který tam vlastně taky studoval v té škole Štětinina. A ta Světlanka s manželem žili v tom Chersonu a jejich maminka toho muže vlastně je tady teď na tom obrázku. A s tou jsme se taky setkali a ta si stavěla své pomocí takový domeček z hlíny a vlastně měla pozemek v takové jako rodové osadě, nebo jak by se řeklo, v takové osadě, kde si... Za městem. Několik lidí začalo stavět takové přírodní příbytky a vlastně se tam tvořila nějaká společnost, která se zajímala o podobný způsob života, návrat k přírodě, takové pravé hodnoty a hodně taková jako duchovní to spojení s těmi duchovními hodnotami, s těmi pravými kvalitami života. Oni žili všichni ve městě, ale tam si to vlastně nějak budovali taky své pomocí, takže to postupně velmi prostě připravovali. A tam v Rusku vlastně ani na Ukrajině těch prostředků většinou tolik není, takže to, co jim stačily jejich síly a tak z těch možností, tak si to tam dělali. Tady třeba měli vyhloubený takový sklípek, vlastně chlazovali tam nápoje nebo nějaké jídlo. No a tady jsou vidět už takové náznaky budoucích menších staveb, které tam připravovali jako zázemí pro ty políčka, pro ty pozemky. Jsou to vlastně stěny vyplétané proutím, které pak ten muž měl záměr vyházet hliněnou omítkou. Takže byly takové první jako ukázky toho inspirace prostě Anastázií, jak zobytňovali. No a pak jsme tam také potkali takové mladý pár, mladé manžele, kteří si už stavěli trošku větší domek a používali takovou technologii, rusky se tomu říká dom ze samana. A saman je vlastně směs jílu a slámy, kterou vlastně oni promísí a z toho staví přímo jako ty stěny. Takže takhle tam vlastně pracovali a připravovali se takový jednoduchý dům, kdy přímo jako okna od sklenáře ty rámy zazdili přímo jako do zdiva. Opravdu jednoduchá prostě stavba. Ale všichni ti lidé byli neskutečně srdeční, otevření, laskaví, takový velmi pozitivně naladění. Takže my jsme se vlastně setkávali s takovými lidmi, jak jsme si to sami vlastně řekli, že chceme se s jakými setkávat, tak přesně s takovými jsme se pak setkávali. A za celou dobu se nám nic jako špatného nestalo. Jenom ty nejkrásnější zážitky jsme měli. To je taky z toho místa, už jeden takový jako dostavěný, taková chýše jednoduchá. To byl, myslím, nějaký právník, který se rozhodl, že už nebude žít déle ve městě a že bude prostě zahradničit.
Takže jsme ho tam taky navštívili společně s tou maminkou té Světlanky. A jen jsme tak zažívali tu náladu toho páru lidí kolem 55, 60, kteří prostě se rozhodli navrátit se více k přírodě a pracovat, pěstovat. Jinak v tom Chersonu tam byla i taková aktivita kolem té Anastázie, jako toho společenství nebo lidí, kteří byli osloveni tady vlastně těmi knihami. A byla tam i taková jako klub nebo organizace, která tam měla i takovou kancelář, člověk tam mohl přijít, měli tam i nějaké produkty, které prodávali. Tady dokonce se tam vydával takový časopis, mám tady taky vlastně. Normálně tam je to hodně aktivní, hodně vlastně se tím tam žije, kdo chce samozřejmě. Kdo chce, tak se to tam jako může dozvědět a může být aktivní v tom. Takže to jsme byli překvapeni, jak to tam, ta myšlenka té Anastázie, jak to tam žije, jako aktivně, že těch lidech je to tam hodně silné. Tak jsme se trošku ptali sociálně, jak to tak vlastně jako vzniklo a naznačili nám, že za doby totality tam bylo hodně rozvinuté v Rusku zahradničení, vlastně vůbec jako záhumenky a práce prostě odpoledne, když přijde z práce, tak si pěstovali hodně lidi a měli tam dobrý vztah k půdě. Takže ty knížky o Anastázii, myslím, že mnohé z nich jako v tomhle směru inspirovali a oni prostě začali budovat podle těch ideálů. Právě tady vidíte na té ženě v tom červeném, kterou jsme tam potkali, takový ten zápal toho, jak nám to vypráví, jak to prostě prožívá. Byli úplně jako naplnění, živí, šťastní, úplně dělali to, co chtěli. Jako mají tam tu zemi, teda ta je tam široširá, takže tam je k dispozici ten pozemek, je to teda jako vzdálené od města, ale je to zase takové hodně nedotčené. Nic tam není, jenom písek nebo taková sypká hlína, ale mají možnost tam vlastně jako něco si tam postavit, něco si tam vytvářet, co budou mít jenom svého. A našli tam i takovou skupinu vlastně jiných lidí, kteří mají společné smýšlení a tak začali postupně budovat. Takže to bylo takové naše první setkání s tím, jak lidé třeba nám vyprávěli, ti lidé, ta maminka Světlanky nebo i tady ta paní v tom červené, že i jak se smýšlí o tom, jaké je semínko, tak potom taková je ta rostlina, že už tam byla ta duchovní rozměr prostě naznačeno, že jak člověk se vnitřně ladí k té rostlině, tak potom ona vlastně prosperuje podle toho vnitřního naladění člověka. No. No a tam v Chersonu jsme potom se rozloučili. Ta maminka Světlanky Borisenko měla ještě, myslím, svoji mladší dcerku, ne? Tam v té škole Štětiněná. Přesně tak. Tadleta dcerka od tadleté paní v té škole Štětiněná vlastně studovala. Maminka jí koupila fotoaparát a my jsme jí ho potom vezli, předali. No a ta Světlanka Borisenko, ta žije v České republice, že? Ano. Někde u Olomouce. To já jsem říkala, že to je maminka toho manžela Světlanky. Jo, díky. Ale je to vlastně tchyně. Protože ten manžel zemřel, asi teda později. My jsme tam přijeli a on už byl takový churavý a za rok asi potom zemřel. Světlanka se potom seznámila s jedním Čechem. Později. Vlastně když tam byli na další výpravě a nakonec se vzali. Teď se jmenuje Světlana Hradilová. Ano. No a my jsme teda potom pokračovali z toho Chersonu do vnitrozemí Krymu, který jsme si chtěli prohlédnout. A další vlastně takovou zastávkou v plánu bylo navštívit
takovou školu, že? Můžeš říct? Na Krymu jsme měli plánu, to už bylo připravené tedy předem, že chceme potkat pana Synelníkova a zastavit se vlastně na konzultaci s panem Synelníkovem. To měl tedy Olda, měl takovou touhu po té, co přečetl některé knihy. No, tehdy byla asi jenom jedna, než jsme odjížděli. Možná, že byla jenom jedna. Asi byla jenom ta Síla slova. Ne, Dohoda s nemocí. Dohoda s nemocí. Asi tahle ta knížka byla, než jsme odjížděli, tam nějako velmi oslovila, protože hovořila o tom, jak vlastně souvisí nemoc s vnitřním naladěním člověka. Tak nás zajímalo, a mě teda zajímalo hodně, se s tím panem doktorem Synelníkovem setkat a udělat s ním nějaký rozhovor nebo konzultaci. Zdravotní konzultaci. Což se nám vlastně povedlo. Konkrétní. Věnoval nám jedno odpoledne. My jsme ho vyhledali, vlastně měli jsme domluvenou schůzku. Shodou náhod den předtím přiletěl od někud. Ze zahraničí. Ze zahraničí, nebyl na Ukrajině nebyl, ale den předtím, než my jsme tam mohli dorazit, tak přijel, mohl nám věnovat čas, takže jsme se s ním setkali a měl konzultaci tedy zdravotní s Oldou. Mimo jiné doporučil, aby Olda pojídal kizil, což je dřín, potom jsme si to přeložili, že to je dřín, u nás známý, ale málo v současné době. Dřín má takové červené kuličky, podlouhlé, a jsou takové trpké, hodně trpké, ale jsou léčivé vlastně na zažívání a dělá dobré tam podnebí pro strávení. To nám tedy hodně doporučil, tak my jsme to do té doby moc neznali, takže jsme nevěděli. Jsme pak začali sbírat. Pátrali jsme a nakonec jsme to objevili i tam na místních tržištích, tam to prodávali jako natrhané v bedínce normálně, tam to bylo běžné. No a vlastně po tom rozhovoru s ním, po té návštěvě, nám potom doporučil, že se můžeme zastavit v jeho škole, která byla při cestě, kde jeho žáci vedli seminář pro veřejnost. A bylo to jakoby po cestě, tak jsme si to tak naplánovali a asi jeden den nebo dva dny jsme tam jakoby se účastnili toho semináře a poslechli jsme si trošku ty myšlenky. Z našeho pohledu bychom řekli psychoterapeutická škola nebo psychoterapeutický výcvik vlastně budoucích lektorů, že? Mm-hmm. Ta škola tam měla určitý režim, už si nespomínám, jestli to byl týden nebo 14 dní takový pobyt jako výcvik. Ráno byla rozcvička, pak byl vlastně část, kdy byly přednášky, potom tam bylo i nějaké ukázka nějakého terapeutického léčení nebo jak se pracuje s klientem. Odpoledne po obědě zase podobný nějaký výcvik, večer byl volný program. A zrovna jeden z těch dnů, co jsme tam ještě pobývali, pak byl i výlet do blízkého okolí, na nějaké, do přírody, tam byly vodopády a takové krásná krajina chráněná. Tak nás pozvali a tam jsme tedy taky byli. K tomu bych chtěla jenom říct, že tam ta krajina byla tak odlehlá a taková prostá. My jsme tam odjeli na nákladňáku, tam byly vlastně jenom takové pryčny, všichni jsme tam takhle seděli. Bylo to takové dobrodružné, ale jako úplně jako perfektní výlet. Perfektní výlet.
potom ta krajina s těmi vodopády, to bylo překrásné. A někteří lidé se tam normálně okamžitě, jak viděli vodu s vodopádem, slíkli se a šli do vody. Voda byla teda ledová, ale oni v Rusku jsou hodně zvyklí se, nebo na Ukrajině, jo, v těch zemích, se otužovat. A dokonce nějaká paní účastnice z přímo od Moskvy mi říkala, že ona se chodí v zimě, v létě pořád každý den otužovat a chodí se koupat do nějakého jezera tam. A že to tam je celkem běžné. Hmm. Tak nám hned předvedli, jak jsou otužili. To bylo takové jako zpestření, ale příjemné, že to tam vlastně žije takhle. No a jinak v té vlastně škole doktora Sinelníkova, tak takovým hlavním vlastně motivem toho, co on předává druhým, je láska k sobě, ujasnění si svého záměru, svého cíle, svojí cesty a potom vlastně všeobecně pozitivní vnitřní ladění ke všem procesům, s kterými se jako v životě setkávám, bez předsudků vlastně. Tak nějak. Vlastně přijmout věci takové, jaké jsou, bez posuzování, bez hodnocení, bez kritiky. Protože ta kritika, kterou máme vnitřně vůči něčemu, nebo to nepřijetí, v nás vlastně zabržďuje tok radosti, tok života, prostě energii. A tím pádem se pak může dostavit nemoc. Nemoc, vlastně nemohu, něco nemohu přijmout, nebo nejsem schopen to tak jako přijmout, aby to mohlo téct ve mně, ten život. Takže vlastně ten základní princip všeho je přijmout, že něco se mi děje, i když nevím, nerozumím tomu, ale prostě přijmout to, že to je fakt a hledat v sobě otázkou, co mi to má říct, nebo jak mohu činit nebo jednat jinak, aby jsem vytvářel tedy jinou zpětnou reakci od okolí. Co mohu v sobě změnit, aby to bylo jinak. Co já přijímám, vlastně přijímám zodpovědnost za svoje činy, za to, co se mi pak děje. Ne, že druzí mi něco dělají a já chudák jsem to takhle odnesl. To tam vlastně není takhle. No. Je to hodně vlastně o nás. Taky si vzpomínám, že nám vyprávěli, že mají jako ta škola psychoterapeutická, že měli úspěchy taky v léčbě alkoholismu, v té komunikaci žena, muž, ve zlepšování partnerských vztahů a vůbec jako postavení třeba i dětí v rodinách. Mm. Že měli různé specializace a právě třeba o tom alkoholismu hodně píše v některých těch knížkách, že to není vždycky jenom otázka toho jednotlivce, který právě je tím alkoholikem, ale třeba taky toho protějšku, který je nějak naladěn a že to prostě spolu souvisí. Takže se nám líbila ta hloubka, s kterou k tomu přistupovali, k těm problémům. Cítili jsme, že v tom je vlastně pravda. Přijmout zodpovědnost za to, co se mi děje, i když tomu nerozumím. To se nám teda moc líbilo. Takže ty knížky tady jsou k dispozici, tak potom třeba se můžete na to podívat později. A my bychom teď zase poprosili, než se podíváme už přímo na cestu do školy, tak bychom poprosili o krátký vstup hudební a pak budeme zase pokračovat. Tady toto byla taková jedna etapa, vlastně ta cesta do školy. A pak už budeme zase chvíli ve škole. Oh.
but this is my favorite place. So, okay, we repeat our rhythm. Yeah? Just see if we still... And stamp, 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 something down, something down, side, up, watch out, and once again, stamp, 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 something down, side, up, watch out, and once again. Great, great, super. Now, we're good? Yeah, perfect. Now we can do in canon, and you can decide when you want to start. So I will just stamp, stamp, stamp. And then, who wants? But not stamp, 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 stamp. So it must be in this ductus, yeah? Okay, so I just start and you can just decide. Wait, no, once we do all together and then we see what happens. And stamp, stamp, stamp. Up, watch out. And once again. We have to work on this, yeah. Okay, round and round, the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to night. Round and round, the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to night. Round and round the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to night. Round and round the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to round and round the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to night. Round and round the earth is turning, turning always round to morning, and from morning round to night. Beautiful. Do I have one more minute or how much time? Then we continue our song we just started. Ya ya sadu. Ya ya sadu, ya sadu, da di da ya. Ya ya sadu, ya sadu, da di do. Ya ya sadu, ya sadu, da di da ya. Ya ya sadu, ya sadu, da di do. Ya ya sadu, ya sadu, da di da ya. Ya ya sadu, ya sadu, da di do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, ya. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do. Ya, ya, sadu, ya, sadu, daddy die, ya. Ya, ya, sadu, ya, sadu, daddy do. Ya, ya, sadu, ya, sadu, daddy die, ya. Ya, ya, sadu, ya, sadu, daddy do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, ya. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy die, ya. Didn't daddy, didn't daddy, didn't daddy do.
Tak tady vidíte mapku, která ukazuje vlastně zbytek cesty, kdy jsme z Krymského poloostrova přejížděli přes Kerčský průplav už do Ruska. To je vlastně tady ta oblast, tady je asi hodinový trajekt. A tady od toho trajektu až do školy to bylo asi 300 kilometrů, to se už dalo ujet za jeden den. Takže tady vlastně ta trasa, ta je na severním břehu Černého moře. Náš cíl byla vesnička Tekos, která leží asi 7 až 9 kilometrů od mořského břehu a mezi tím mořským břehem a tou silnicí je ještě jeden horský hřeben, takže přímo z té cesty není jako vidět v těchto místech moře. Takže to jsme absolvovali vlastně těsně před příjezdem do té školy, tuhle tu cestu na pobřeží. No a takhle vypadá od příjezdu areál školní, kde jsou vlastně zasazené domy v takovém malém údolí horském, mezi stromy, v lesích. Takhle vlastně se dívají ty domy na příchozího člověka. Viď? Těšila ses tam? No tak člověk byl v očekávání, co tam bude, i když jsme už viděli spoustu obrázků a tak jako z obrázku je to jiné, než pak člověk to vidí vlastně. Ale my jsme tam přijeli o půlnoci, takže jsme tenhle ten obrázek moc nemohli tak prožít, ale až pak vlastně další rána jsme si ho mohli prožít. Hmm. No. Měli jsme tam domluvené ubytování v místní vesničce, která byla připravena na to, že tam ubytovávají hosty, tam byli často hosté, takže jsme našli to místo. Bylo to v soukromí, prostě v rodinném domku. Bydleli jsme vlastně poblíž. Tady před tím areálem. Obdélníkovým domečkem, tak tam byl další domeček a tam jsme vlastně bydleli. Takže to bylo 3 minuty cesta. No a už nás tam jako druhý den očekávali. Byli jsme velice mile přijati. A tady jsme vybrali pro vás právě první obrázek akademika Michaela Štětinina, který je ředitelem té školy a zakladatelem a který tam vlastně je celým duchem přítomen a je tam velmi často. No, téměř jako vlastně pořád tam je. A s každou návštěvou, která tam přijde, tak se vřele přivítá, mluví s tou návštěvou a je tam třeba provede nebo když se domluví nějaký čas, co třeba jsou za otázky, tak vůbec neváhá si udělat čas a je takový jako otevřený a vřelý těm návštěvám. Návštěvy, ty tam chodí denně několik. Oni jsou na to vlastně i připraveni, studenti, kteří tam jsou, tak vlastně mají služby a vítají ty návštěvy a už je i provází. Už to mají rozdělené.
chodí po tom areálu, vyprávějí vlastně, jak to tam chodí, jak se tam ten život vlastně, jak tam je, případně s tou návštěvou jde do nějaké výuky, nebo jenom třeba po těch budovách a záleží, jaká je zrovna denní doba, nebo co zrovna je za program. Možná bychom mohli říct, jak vlastně ta škola i vznikla, možná by nás doplnil i třeba Mario. My jsme se tenkrát dozvěděli, že ta škola už byla v tom roce 2006 asi 10 nebo 13 let měla trvání. A bylo nám tehdy řečeno, že po převratu v Rusku, po změně režimu, dostali někteří vlastně významní pedagogové, akademici určitou jakoby možnost založit alternativní školy v Rusku. A několik z nich vzniklo. Toto byla jako jedna z nich. A to bylo několik let podporováno jako ruským státem, těch několik vzniknuvších škol, ale potom po nějaké době některé zanikly. A myslím, že i ta škola akademika Štětina, že neměla úplně vždycky v průběhu svého trvání podporu státu, že někdy taky měla trošku jakoby horší situaci, ale prostě nějakým způsobem a charizmem toho Štětina dokázala vždycky pokračovat dál. Ona, i když je vlastně světově takhle známá, tak až v těchto posledních letech má tu jako řádnou podporu i takovou, že tam teda už postavili i nový dům. Ten výhled už by nebyl takový, že to byl velký dům, kde mohou bydlet jenom učitelé. Předtím učitelé bydleli společně se studenty v těch malých domcích, které jste viděli. A i v té době, kdy my jsme tam jezdili, tak byly lepší léta, možná že v té době, když se tam byli, a potom už jako už rok poté byly dost jako špatné léta, když se rozhodli financovat studenty z kraje. Což je dost velký problém, byť Krasnodarský kraj je velký, tak přesto ti studenti jsou z celé Ruska, z Ukrajiny. Takže to byl problém, tohle museli řešit. Různé projekty, které se zapojovali i vysokoškolští studenti, kteří tam pobývají, o tom možná taky bude ještě řeč. A takže se to jako různě vyvíjelo, ale každopádně vždy Štětín trval na tom, že studium je tam bezplatné a i to ubytování byly velmi jako nízké peníze a my vlastně taky, jakožto stážisté, jsme nemuseli nic tam radit, kromě to ubytování v těch domcích. Takže takhle vypadal přístup tehdy ke škole, když jsme tam přicházeli, takový jakoby vstupní prostor. V celé škole, která je internátní, bylo tehdy asi kolem 200 dětí zhruba, že? Tak nějak? No, možná... bývaly doby, že tam bylo i 200 lidí, dětí, ale myslím, že v té době, co jsme tam byli, bylo méně, 120. Tak nějak. Ale ty počty se různě měnily podle té situace finanční. No a celý ten areál se stává asi z 10, 12, 15 budov, které jsou vlastně internátními budovami, v kterých bydlí studenti. Jsou rozdělení, že bydlí zvlášť děvčata, zvlášť chlapci, mají i oddělenou výuku, ale mnohé činnosti mají společné, jako třeba umělecké předměty, jako je tanec, zpěv, recitace, tak to mají společné. Ale většinu předmětů mají jako odděleně chlapci a děvčata. Je to tak. Mario, ty jsi tam zažil ještě jako více toho času, jsi tam pobýval než my. Ty bys si možná ještě mohl říct, jak to teda je s tou oddělenou výukou? Máš k tomu ještě něco jiného? Oni mohli malinko, třeba kluci a děvčata, mít jako rozdílný program, ale to je, pokaždé se to jako měnilo. Protože asi o tom bude taky řeč, že mají tam bloky učiva, kdy jsou ponořeni takzvané pagruženě do určitého tématu, ať už to je matematika, fyzika, nebo třeba i nějaké mezipředmětová témata. A i ta fyzická příprava kluků je trošku jiná než děvčat. A taky nám říkali, že zpočátku byli smíšeni, ale osvědčilo se jim tady toto bydlení a
víceméně i ta výuka jako oddělená, ale ne všechny skupiny byly oddělené, byly tam i smíšené skupiny. Mm-hmm. Ale kdybychom se podívali jiný rok, tak zase to mohlo vypadat jako malinko jinak. Zkoušeli různé možnosti přístupu k výuce. Mm-hmm. Ta škola funguje jako střední škola? Ta škola funguje, my jsme tam viděli nejmladší děti, asi 8leté, 9leté, že přicházeli vlastně. A nejstarší tam byli 28letí, dokonce tam byli i takoví, kteří třeba už studovali nějakou vysokou školu a vraceli se velmi často do té školy, buď to pomáhat, nebo si něco dostudovat. Jo, takže tam vlastně byla zastoupená základní... Jaký ten sál, jak tam oni mají třeba nějaké zkoušky? Vlastní zkoušky měli přímo ve škole, vždycky když měli nějakou epochu, nějaký předmět za sebou, tak potom z něj byli vyzkoušený a takhle pokračovali dál. Jinak vlastně takhle ta výuka tam probíhá, jak už bylo řečeno, v blocích nebo v epochách, že oni se učí vlastně například chemii nebo matematiku nebo prostě nějakou oblast, nějaký předmět a ten proberou prostě od nějakého nižšího stupně až do středoškolské úrovně, tak to proberou jako komplexně, jako najednou a vezmou k tomu i nějaké jako souvislosti vlastně do jiných předmětů, aby ty děti věděli vlastně potom to zařadit do těch souvislostí s ostatními předměty. My jsme třeba zažili Waldorfského školství. Tak tam to je podobné. Ve Waldorfském školství, ale ve Waldorfském školství se probere třeba týdenní epocha třeba zeměpisu, nebo 14-denní, ale tady to bylo třeba i delší a probrala se třeba biologie celé střední školy v průběhu třeba 2 týdnů, 3 týdnů. Nevím, co třeba ty zažil, ale já jsem tam docházel třeba na zeměpis nebo na biologii a tam se to vlastně probralo velmi brzy, jakoby kompletně. Oni jsou tak otevření a tak nasávají do sebe jako houba a jsou vlastně, jak mají tu chuť, touhu se učit, tak to od těch dětí, které je také učí, to je taky ta zvláštnost, že je učí děti, neučí je dospělí formou, takhle to je, že jo, a teď vám to takhle jako předávám a vy to prostě nějak vemte, ale tím, jak to dítě v tom aktivně taky jako je, jako žije v tom vědění, znalostí té látky, tak je takové nažhavené a vlastně na podobné vlně toho myšlení, jako ty ostatní děti, je vlastně blíž té mentalitě, než když by tu látku vyprávěl nějaký dospělý. Takže ty děti si to tak od sebe lépe předávají. A je tam taky taková velká ochota vlastně, jak to sdělit. I naslouchat. Jednak naslouchat, ale to ta nacítění se. To nacítění se, nebo ta snaha, jak to sdělit, aby to ten pochopeno. Druhý pochopil. Ne, že já vám to řeknu, zbytek si dostudujte, jak kdo umíte, ale každý ten jeden, který tam vlastně něco předává dalším, ten sám ze sebe dává maximum, jak to můžu sdělit, abych vlastně jim to mohl dobře vysvětlit. A v nich žije takový oheň, takový zápal, který vlastně to těm přijímajícím umožňuje vlastně přijmout taky. Nejenom verbálně, ale vlastně na jiné úrovni taky, než jenom těmi slovy a potom to tam se přijme velmi rychle. Vlastně ti nejlepší z nejlepších, ti žáci prostě v těch jednotlivých předmětech, tak učili třeba i o něco málo mladší, o něco málo starší a předávali jim třeba biologii nebo matematiku. Jo, takže v těch blocích se tam vyučuje, takže třeba ta chemie nebo nějaký jeden předmět se učí a potom na závěr se udělá zkouška a tu zkoušku třeba
tu zkoušku vykoná jednak písemně a jednak potom slovně zase některým těm starším žákům, kteří už tu zkoušku mají a jsou vzájemně. Ano, že jsou vybraní ti, kteří tu látku už dobře znají a ty si poslechnou to, co ten žák zná. Tak, ale potom je ještě jedna úroveň zkoušky státní a to je vlastně, že oni mají domluvenou nějakou mateřskou školu. Jako. Spřátelenou nebo domluvenou školu, která jim jako externím žákům zprostředkuje zkoušku, která jim potom umožní mít jako státní třeba maturitu, jako vysvědčení, že teda ten žák absolvoval střední školu. Hmm, to jsme tam slyšeli, že třeba říkal student, jedu na školu, kde jsem studoval, udělat zkoušku z toho a z toho a z toho. Ale nemusí, že tam vlastně ta koncepce celkově toho vzdělávání v Rusku je rozdílná od té naší. Mm-hmm. A pokud teda mám dobré informace, tak třeba v ruské rodové škole vlastně tam přinížděli děti třeba i učit se nebo věnovat jenom jednomu předmětu, třeba jenom biologii, jo, co jsem dělala i podle toho dokumentu na CDčku. Mm-hmm. Takže proto asi i ta větší chuť, nejen proto, že si to ty děti předávají, oni cítí asi dle mého vnímání velkou zodpovědnost, aby to předali těm ostatním, co nejlépe, jo, takže toho zodpovědnost, což je úžasný pro ten život. Ale je to odlišný. Já mám třeba své děti v domácím vzdělávání a už tam jsou vidět obrovské rozdíly. Děti mají daleko větší svobodu než v klasických školách, co všechno chtějí dělat. Ale samozřejmě jsme bohužel u nás ještě svázáni takzvaným rámcovým vzdělávacím programem, který musíme nějakým způsobem dodržovat a splnit. Takže od toho to vnímám, že je to rozdílný. I co jsem si zjišťovala situaci, jak je to domácím vzděláváním v Rusku, tak to není tak striktní, tak jako u nás pořád ještě. Takže možná i proto ta chuť je větší. Tam jsou opravdu jenom ty děti, kteří jsou takový jako zapálený. Oni, jako kdo je vybírá ty děti k tomu? Ty sami ty děti mají tu touhu, že se tam chtějí jako hlásit, nebo kdo vybírá ty děti, které v té škole vlastně... To se často ptají lidé. Nebo jsou to ty děti, kteří chtějí vlastně v té škole, protože tady je určitý rozdíl vlastně v tom, kdo teda má tu chuť, protože všeobecně jako normálním nebo prostředí ty děti zase nemají až takovou vlastně zájem si něco učit. Takže to je jako tady vlastně rozdílná ta dynamika toho, že oni opravdu vlastně mají zájem. My jsme se tady k tomuhle té vaší otázce jsme se taky ptali a dozvěděli jsme se to od několika dětí třeba i, že byly tam různé. Třeba se to i přáli rodiče, kteří se to dozvěděli, že taková škola je, tak tam to dítě jako s ním přijeli a každé to dítě jde na pohovor s tím panem Štětininem. A on to vlastně potom komentoval tak, že při rozhovoru s tím dítětem on se neptal na znalosti, na nějaké prostě obsah. A přesně, on říkal, že sleduje jiskru v očích a jiskru v hlase a určité prostě jako volní chování toho dítěte. A když vycítil, že to jako je, ano, tak mu umožnil tam vlastně na zkoušku pobýt třeba týden, mohli tam být i ve vesnici ubytovaní ti rodiče a bylo to jako by si to, aby to dítě to vyzkoušelo. Takže je to na vůli toho pana ředitele vlastně s tím, že tam nemůže být vlastně jako jakékoliv dítě. Je to víceméně, že ano. Že jsou to vybrané děti, které mají tak jako určité předpoklady, ano. Jdeme k tomu. Ano. A i jsme se dozvěděli, že Mario, že tam byl tak velký zájem, že opravdu ten rozhovor s tím dítětem tam byl často, ten vstupní rozhovor, že? Určitě, a oni i sledují během té doby, je to týdne, dva týdny, kdy tam to dítě ještě není přijato, tam na nějakou zkušební dobu, jak se zapojuje, jak ladí s tím nastavením, protože ten neoficiální název i název filmu, který je v češtině v dispozici, je Ruská rodová škola. A to slůvko rodová je důležité, protože tam právě ten styl života v tomto pojetí, takže více než ty znalosti jako takové, třeba i Štětin se ptal na to, jestli dítě ví, co dělal jeho dědeček třeba za války.
protože i v Rusku je k tomuto jako mnohem jako větší cítění, větší vztah, že vlastně předkové nějakým způsobem jako bojovali a i třeba bojové umění, každodenní aktivita, tance, zpěvy, hraní, otužování, to všechno v té škole je a to není pro každého. Přijeli tam taky nějaké naše děti, když to byly děti, tak to většinou jako nedali. České děti. Nemyslím, naše děti jako české byly, ale třeba Martin Másilko, jakož to dospělý, tak ten do toho zapadl, ale děti, které přijeli s ním, byly oferty, tak ty z té školy v podstatě jako utíkali. Tam si přáli více rodiče než oni sami. Jako to, co tam je vlastně obtížné, je řekněme to třeba brzké stávání a zodpovědnost za mnoho činností, kromě učiva, si tam ty děti dělají úplně všechno, že si perou své prádlo, žehlí, suší, uklízejí, pomáhají při stavbě domu. A dobrovolně, že je to baví. Bych to ještě doplnil, já jsem byl s Mariem taky teda velmi krátce, ale byli jsme tam nějakou dobu a mě, to, co mě právě hodně zaujalo, je, kolik je tam jakoby v té vesnici vlastně čekajících dětí nebo čekajících rodin. Jo, oni skutečně jako tam se dostávají hodně zdaleka, jako z celého Ruska, byla tam i třeba, myslím, že i z Běloruska tam například byly rodiny. A vůbec jako než jsem jako poštěstí se dostat k tomu úvodnímu rozhovoru, protože tam je skutečně ten zájem hrozně velký, tak tam musí třeba týden, dva týdny, někdo třeba i měsíc čekat. A potom, jak už bylo řečeno, že i potom, jakoby, když to dítě je vlastně vzatý, tak je stejně vzatý v podstatě na zkoušku. Jo? Tak se jakoby asi různě pozoruje, jak se tam chová a tak dále. A nevím, jestli tam je potom nějaká doba, kdy už to dítě má to jako jasný a že už jako nehrozí, že by mu mohlo být řečeno, že tam nepatří. Jestli je tam jako ta zkušební doba nějak jako jasně řečená, nebo jestli to je takový spíš neurčitý. Ono se to může zase lišit i podle toho zájmu a podle nějakých jako možností, ale myslím si, že těch 14 dní nebo během toho léta tady ten nábor vlastně probíhá, ale děti, které tam jsou a mohou tam být stejně jako Martin, prostě starší děti, které už nepotřebují dělat tu maturitu a které tam jsou prostě, protože tam jako chtějí být třeba z jiného popudu než státní zkoušky, tak tam jsou třeba rok nebo dva a to jim stačí na to, aby vlastně nasáli to a pak šli zase jako dál s tím, co vlastně tam získají. Ale na druhou stranu jsou tam ti, kteří si udělají tu maturitu, pokračují tam na vysoké škole, to jsou vysokoškoláci, kteří mají právě nějakou spřízněnou, domluvenou reálnou vysokou školu někde v Rusku. Tam žijí, bydlí, pomáhají, jezdí na studijní cesty, pokud je zapotřebí, nebo nějaké zkoušky, nebo ti lektoři, profesoři jezdí za nimi. A třeba se rozhodnou tam dále působit, založí si tam rodinu a fungují tam. Ale většina těch dětí ani nemusí třeba být v rodových osadách, ale potom jdou někam. Třeba i do Moskvy, do velkých měst. Já si vzpomínám, že taky nám tam vyprávěl pan Štětinin, jak se různě absolventi dostali a často zmiňoval právě pozice jakoby v různých konzultantských firmách a jakoby na místech, které byly jako brány, že jsou to dobrá místa prostě těch absolventů, se dobře dokázali umístit ve společnosti. Tady... Ještě otázku, tam jste mluvili o těch, že se pracuje tady v těch skupinách a mě by zajímalo, jestli si taky ty skupiny vybírají ty děti a jestli každá ta skupina má jedna to téma nebo zrovna na čem pracují, jak to vypadá a pak ta organizace toho času. Já by mě zajímala, jak probíhá ta hodina, teda nebo jestli se pracuje v kroužkách přijít dohromady, nebo si najdou svoje místečko časově, jak toto se v tom trenováčkem tak jako tak vám řekneme k té organizaci času. Anna si tady napsala rozvrh dne, tak by vám to řekla. A pak ještě řekneme k těm skupinkám, jak se učí. Myslela jste tak jako třeba rozvrh dne, nebo jako rozvrh nějak jinak hodiny jako vyučovací? Jak to probíhá vlastně ta výuka, jo, mě zajímalo, ale i ten den v té škole. Tak já jsem si to tam od těch dětí vyžádala, že mě to taky zajímalo. Tak vstávají v 5:30. V 6 hodin je proběžka nebo jako rozcvička nebo prostě běh nebo nějak prostě to se chodí k tomu potoku, třeba se i tam ponoří, že kluci?
No, prostě jdou do přírody, běhají nebo tam mají rozcvičku, takhle. Pak v ráno v 6.30 už mají jako... Zaňatí, nebo výuku hodinu, vlastně. Výuku. A to trvá do 8. Do 8. To je ranní blok výuky. Výuky. Bez snídaně ještě. Snídaně je v 9 hodin. Na to mají půl hodiny. V 9.30. Tam jsou rozdělené služby, že určitá skupina těch studentů pracuje třeba týden v kuchyni a mají na starosti všechno. A neučí se. Jenom vlastně pracuje v kuchyni, chodí na nákupy. Mají epochu vaření. Přesně tak. No. No. A to není třeba jenom epocha vaření, ale oni mají i třeba epochu ekonomie, jak nakupovat. Jo, všechno prostě. Takže snídaně v 9 hodin. V 9.30 mají další blok výuky dopolední. Ve 12 hodin... Čas na knihy. Knihy. Od 12 čtení, do 13. Studium. Je studium. Z knih. Tady mám čas knihy. Od 9.30 do 12. Ano. Je blok výuky. Blok výuky. Jo. A od 12 do 11. Mají... Studium z knih. To si zřejmě udělají jako, jako individuálně. Pod... No to není osobní volno. To zatím ještě ne, jsme nepřišli k tomu osobnímu volnu. Osobní volno je až potom po obědě. Zatím měli blok výuky ranní, předsnídaňový, pak posnídaňový. Další blok výuky. Pak je ještě samostudium nebo četba knih, nebo prostě k tomu tématu. K tomu danému tématu. Ve 13 hodin je oběd. Ve 13.30 pak mají jako volný čas do 15.30, takže to jsou 2 hodiny. A v tomhletom čase oni si třeba perou, nebo si něco dělají, co potřebují, nebo si uklízí svůj pokoj, nebo prostě si dělají to, co je potřeba. Jako, to je, 2 hodiny mají. Nebo, tak. Potom v 15.30 pětí zpěv. Je zpěv, to je odpolední čas, kdy začínají zpěvem. To mají půl hodiny do 16 hodin. Takže 15.30 až 16 je zpěv. Od 16 do 18 je další blok výuky. A oni už jako vědí, kdo s kým je, a oni do těch skupinek si jdou a zajdou si třeba v nějakém domě do nějakého zákoutí, tam jsou takový různý prostě místa v těch domech, kde může sedět třeba 10 až 15 jako jedinců, chlapečků nebo děvčat, a tam si dělají tu výuku. A tam je tolik prostor, že se neruší, že jsou prostě od sebe tak daleko, že si najdou ty svoje místa. Ano, i výběr toho prostoru. A ty pedagogové, který jsou, ty to jenom sledují, nebo ty toho nejsou vůbec účastní? Ty toho skoro vůbec nejsou účastní. Ty tam jsou teda k čemu vlastně? Těch tam je tak málo, aha, že se pořád ptáte, kde jsou ty pedagogové. Takže tam je vždycky nějaký vůdce vlastně té skupiny, který nějakým způsobem je ten, jakoby ten hlavní, ano. My jsme tam byli už v době, kdy tam ty učitele jsme nenašli. Jakoby. Jo, oni tam byli, oni ale... Tam byli prostě ti 28-letí, 40-letí, bylo tam třeba 10 takových lidí. Ale oni nebyli potřeba na place. To už bylo zaběhlý. Tam vlastně některý z těch pověřených starších v té skupině měl na starosti vedení a organizování té skupinky. A ten... který byl zodpovědný, se zřejmě stýkal s těmi organizátory školy a vlastně tam probíhaly nějaké konzultace. No, konzultace nebo prostě. Každá ta skupinka malá, která se zabývala třeba chemií nebo matematikou, no prostě,
svůj program, která měla tu svoji epochu, tak byla stabilní a byla se skupina z různě věkově starých dětí. Jak mladý, jak úplně ti nejmladší, tak hodně jako třeba starší. A záleželo, kdo zrovna byl v té skupince takový jako ten vedoucí, nebo kdo to tam vedl jako i tu výuku. Ale ty děti tam, i když byly třeba takové jako malé, tak byly neskutečně disciplinované a vlastně tak ochotné se pracovat pro zdárnost vlastně celé té skupiny, aby byli jako jeden kolektiv, že nerušili tam nějak. To tak nerušilo. Pokud se tam vyskytl nějaký takový případ, že některý z těch dětí tam měl nějaké potíže s tím přijmout ten režim, nebo to bylo na něj příliš, nebo nějaké vztahy tam nebyly takové harmonické, tak se to tam taky mohlo objevit, ale jako všichni o tom věděli a snažili se to tam nějak jako vyrovnat. V případě, že to tam ještě skřípalo nebo tam bylo co řešit, tak se do toho potom ještě pan Štětinin pokusil zapůsobit a my jsme byli přítomní takové jedné takového shromáždění, které vlastně pan Štětinin s těmi žáky měl a on jim tam vlastně tak nepřímo, jak jim vlastně vkládal nebo jim vysvětloval, jaké jsou zákonitosti těch myšlenek, jak vlastně funguje vesmír, jak je to s tím přijetím těch různých situací, které jsou v životě, které se nám nelíbí, nebo jak to prostě funguje, ty myšlenky. Že se to vlastně zase k tomu člověku, který něco vysílá, tak se mu to zase vrátí. Takže oni byli vlastně pořád jako utvrzování nebo v tom, v té morálce takové, v tom uvědomění si toho, že to nikam nevede, když budu nespokojený nebo budu mít nějaké řeči, budu tady popichovat někoho, nebo tak to jako, že to nemá smysl dělat. Tam se vlastně stalo, že nějaký chlapec, na kterého to asi bylo hodně, tak jako reptal v té skupině. A pan Štětinin se to dozvěděl a ty chlapce si zavolal, a my jsme byli, bylo nám umožněno být u toho jeho promluvy. On jim vlastně jako řekl, že si toho mají všímat, když někdo reptá, a že mu mají vlastně pomoct tomu člověku. Že ho mají jakoby vyslechnout a zamyslet se nad tím, co mu vadí, a mu pomoct. Tak v tomhle duchu to vlastně tam bylo. A to bylo většinou k večeru, takové jako rozhovory. Takové sezení. Ale vy jste tam vlastně studovali, taky jo? My jsme měli možnost chodit na epochu, kterou jsme si vybrali po dobu 2 týdnů, každý den na ty zaňátia, na ty 3x denně 2 hodiny jsme mohli se účastnit v té skupince a poslechnout se, jak se učí. Já ještě bych tady teda dokončila, už tady mám 2 body. Teda v 18 hodin byla večeře, pak zase v 18.30 večerní program. Výuka. A to třeba mohlo být... I to cvičení třeba. Já nevím, různé, no tam... Ten tanec třeba. Ta výuka, to znamená, oni měli třeba ten rukopášný boj, chlapci, nebo měli tanec, nebo měli ten program, třeba tu chemii, nebo měli zase ještě něco... Jazyky, no. Různě. A taky jste se ještě ptali na ty různé učitele. Tam byli hosté vítáni. A když tam přijel nějaký významný host, který byl v nějakém oboru dobrý, tak oni mu umožnili třeba i týden, aby tam přednášel těm dětem. A já jsem také byl požádán, abych jim něco řekl o ekologické architektuře třeba. Měl jsem to připravené, věděl jsem to dopředu a oni dobrovolně, kdo chtěl, mohl přijít.
Takže po dobu jednoho týdne k té skupince ke mně chodilo asi 10 až 15 těch starších studentů. Například. Oni se taky můžou volně pohybovat a vybrat si pak třeba tu epochu. Ano, když mají splněno a už mají jakoby prostor ještě chodit na nějaké přednášky nějakého návštěvníka, nějakého hosta, tak můžou svobodně tam jít. A to je v tom jejich volno, nebo to je vlastně ta přednášková, nějaké to období je mimo ty jejich... Ty bloky. No, to teda přesně to bylo asi, nevím, to bylo asi v tom volnu. Jak to bylo? Odpoledne to bylo v tom volnu. V tom volnu, no. A nebo večer. Nebo večer, no. Si bylo jako se volný. Dopoledne. Tam určuje tu epochu, kterou se budou zaobírat. Co si oni volí? To nevím. To nevíme tak detailně. Ty víš, kdo to tak jako určí? Podle mě ta organizace v té škole. Nějaký teda stanoví, že jo? A to by se asi tak jako by mělo učit. A tak mě jenom zajímá, jak to tam funguje. Tam je to opravdu volné na ty děti a na to, jaké podněty přijde. Jako většinou tu látku, která je probíraná, tak probrali za kratší čas než v běžné škole. Takže možná, že nebyli tolik pod tlakem, co kdy zařadit, že to jako tak plynulo, že to zvládali jako v dobrém čase. No, oni se asi, jak jsem to dobře pochopila, tak i hodně prolínali pak ty předměty, že vlastně vznikaly další otázky či probírání zároveň do dalších předmětů a možná to vzbudilo zájem přednostně třeba o nějaký další předměty. Ono se to hůře chápe, ale já bych to přirovnal v Hraveništi. Když se podíváte na hromadu z Hraveniště, tak vlastně je ten chaos. A přesto to tam funguje a mají tam nějaký jako řád, nějakou strukturu. A pokud byste tam dali do Hraveniště větvičku, tak by se to rázně zorganizovalo zase jinak náhle podle toho podnětu. Tak stejně tak v Štětiné škole oni vědí, co chtějí dělat, ale pokud je nějaký podnět, tak samozřejmě učiné Štětínem, ten si zeskupí ty dospělé učitele, kteří zase zorganizují další ty buňky a pak celé vlastně jako představí. To znamená, že kdyby přivezli cihly, materiál, nástavbu, těchto domů, co vidíte, tak rázně to zastaví třeba a během půl hodiny se to změní. Můžu se zeptat, jestli tam také aspoň jsou studenti nějaký třeba zmírný nějakým třeba tělesným handicapem, nebo jestli to začlenují částečně postižený, samozřejmě asi ne mentálně, ale jako... To jsme tam asi neviděli. Ne. Já si myslím, že tady je jako důležité zmínit, že tam jakoby na rozdíl od běžné školy, která je víceméně jako otázka jakoby intelektu nebo intelektuálního výkonu, tak tady ten výkon je taky jakoby důležitý, i když je to v rámci vždycky té individuální volby, ale je hodně důležitý tam ten výkon tělesný, jo, jak už tady bylo jako naznačeno, takže ono, samozřejmě ty tance a tak jsou jakoby hrozně náročný, ale vůbec jako přežít ten den je evidentně hodně náročný. Já jsem právě měl studentku na Valdorském liceu, která si myslím, že nějak ve třetíku nebo ve čtvrtíku si přerušila tady studium na rok, že pojede prostě, že do zahraničí, byla pár měsíců ve Valdorské škole někde v Německu a pak se rozhodla, že na 3 měsíce pojede ke Štětininovi, někde si to zjistila, protože ona byla z Jihlavy, kde je vlastně ten pan Mástilko, který je takový, já nevím, jestli jako první ještě před Mariem, nebo prostě z těch prvních lidí, co to objevili. A ačkoliv se jakoby řekla, že tam jakoby vydrží a naučila se rusky a tak dále, tak to vydržela z těch 3 měsíců pouze 2 měsíce, jo, a prostě to nedala a stejně to bylo jako s vypětím sil, jo, že to prostě jakoby málo lidí dá, zvlášť takhle jakoby ze západní Evropy, a tak si myslím, že pokud člověk nemá jako nějakou tu základní třeba fyzickou kondici, že to prostě skoro nejde. A čem byl největší problém? Čím byl jakoby problém, co nedala? Jo, vstávání ráno. No, jako určitě to vstávání ráno a jakoby to, že člověk neustále musí vlastně makat, že člověk nemá skoro jakoby čas na sebe. Určitě. Celý ten režim, bych řekla. To takové to nasazení. A poměrně železná disciplína, jo? Že my máme tady hrozně jako rozvolněnou společnost třeba poslední dobou, že třeba děti jsou tak jako zvyklí, že můžou skoro cokoliv a tam najednou člověk přijde do hodně jako takového drsného režimu, tak to je hodně, hodně jako těžký se na to zvyknout. A ten režim se stanovuje sami nebo to má pod vedením nějaký? No on tam byl tak jako zaveden ten režim, jo, aby tam byla ta všestrannost,
tak prostě bylo na ně, bylo jakoby na ty děti je naloženo prostě určité jakoby břímě toho, že si musí uklízet, prát, nakupovat a že když to jako neudělají, no tak prostě nebude co k jídlu. Že to je opravdu jako hodně takové, za to zodpovědnost tam je. Ten systém vlastně tam založil nebo uvedl pan Štětinin, on je vlastně zakladatel té školy, ředitel a pod jeho vedením tam vlastně ta škola funguje. Není to systém rozšířené? Jako je tam, to ne, to ne. To vůbec to ne. Naopak je tam jakoby výchova k tomu, aby si všímali ti schopnější, těch méně schopnějších a opravdu jim jako pomáhali. To tam je jednoznačně vědomně zaváděné. Těch menších to odloučení od rodiny, jak dlouho jsou tam časově? No, jsou tam v podstatě celý rok, že mají normálně prázdniny. A jsou tam jako celý rok. Oni je můžou navštěvovat, ale myslím, že to není doporučované, ty návštěvy. A kdo jste viděli ten film od Poltykoviče, který natočil ten dokument, tak tam jedna holčička vypráví, že už se tam vlastně vrátila na potřetí a že teď už se jí nestýská. Že to je jako na těch dětech, kolik sami si zvládnou. No. To opravdu každý neunese, vlastně to odloučení a jenom ten... Ten zápal pro tu výuku nebo pro to vědění. A nejsou nuceni do ničeho vůbec. To musí být z těch dětí, ta touha. Ano, z té duše. Přesně tak. Ano. Přesně tak. Ano. Oni chtějí být dobří. Jako my jsme tam opravdu vnímali radost, vůbec jsme tam nevnímali nějakou úplnou únavu těch dětí, vůbec. Kdo naopak, vlastně... Naopak zářivý oči dětský a když nás viděli, tak se ptali víceméně těma očima, co můžou pro nás jako udělat. Já to úplně chápu, že když já mám tu svobodu, ty dospělosti, jako dítě, že jsem musela chodit někam, tam jsem chodit nechtěla jako do školy klasický. A když mám to, já nevím, co dřív, já jenom doufám, že budu žít hodně dlouho, aby všechno stíhla, jako. Tak to mám, mi ten život baví, mě těší. A nevím, co dřív, takže vnímám, že oni to mají obdobně. A když se podíváte na jejich prezidenta, pana Putina, to je tak všestranný člověk, jo. Takže odrazem těch lidí, tý duše toho národa, jo. Když se podíváte u nás, je to... No, máte pravdu, že ta všestrannost tam právě proniká přes tu kulturu těla, kdy oni je kultivují vlastně v pohybu, jak tom vlastně rukopášný boj jako bojové umění v tom obraném charakteru. Ale ano, určitě. A potom i ta pohyblivost taneční a pohyblivost slova, řeči, recitace, zpěv, to tam je běžné, takže oni jsou velmi přizpůsobiví a všestranní. Ano. To fyzičnost, tu intelektuální oblast, nebo tu moudrost. No. Je součástí toho dnešního večera teda i možnost si mohla nějaká aplikace na české prostředí nebo děti nebo... Víte, já tady k tomu říkám, asi jeďte tam, zkuste tam jakoby pobít měsíc, dva, tři a to, co si z toho vezmete, tak sám ze svého vlastního prožitku tady zkuste aplikovat. To je nepřenositelné. To prostě my tady žijeme úplně jiném prostředí, máme jiné hodnoty, je to trošku posunuté jinam. Tam je potřeba se inspirovat skrz ten vlastní prostě prožitek. Já bych tady k tomu, myslím si, že teď je vhodná doba i na přestávku. A tady na stolečku jsou nějaké materiály, které jsou s místem nedaleko Kyjova v Holcích, kde takovou školu pár lidí takhle se snažilo už před těmi pár lety vlastně v té době zahájit, založit, ale byl to příliš velký projekt, ono přímo k tomu nedošlo, nicméně byly tam další zajímavé akce, byly tam různé projekty mládeže, byly tam letní školy dětí. Na Slovensku se to podařilo, ono asi tady ten prostor nebude, já jsem tomu napsal takové povídání v souvislosti s touto dnešní akcí, které na stránkách Školy života, tak tam můžete nahlédnout na to, co se dělo následně nebo kolem tady setkání ve Šikovné škole. Jsou tam odkazy na různé weby, kde můžete nahlédnout třeba přes fotografie do toho dění. Takže to by byl prostor té přestávce. Před přestávkou ještě bude píseň, nebo nějaké zase naše zpívání, cvičení.
A ještě v rámci přestávky poprosím krátkou pozornost, protože tady Zdeňka v první řadě by nám všem chtěla ještě něco říct. A zhruba za těch 20 minut před čtvrt na 9 bychom se zase setkali a pokračovali. Už můžeme více povídat, můžeme se kterou posunout se zase ještě někam dál. Dobře. Takže poprosím, Jeruna. Okay. I'm working on this so that I understand everything, but now I still need translation. Good. Round and round the earth is turning. Turning always round to morning, and from morning round to night. What you could try is I will sing, and you can just zoom in. You can just leave the lyrics for now, yeah? Round and round the earth is turning. Turning always round to morning, and from morning round to night. Round and round the earth is turning. Turning always round to morning, and from morning round. Round, yeah, it's like the wave, round. Maybe you can stand up and turn round and round. The earth is turning, turning always round to morning, and from morning round. Other again in 20 minutes. What did you say? Okay, great. I think we should start with the rhythm for some awareness again. Okay. This rhythm we do while standing. Oh. Okay. First, I'll do some warming up rhythms. Now we do stamp and clap. Yeah, but it's quite one-sided. Yeah. Now we'll do also this one and this one. So we have. Yeah. Well, I hope everybody can do this.
Okay. Good, we'll do that one now. Yeah. Oh, not that, not that. Bumti, umti, ka, taba, taba, bumti, bumta, bum, bum. Bumti, bumti, ka, taba, taba, bumti, bumti, oh, oh. Okay, now this is really difficult, yeah? So it's break, pausa. So we do, we can do something there. Punky, punky, pa, tapa, tapa, kunky, punky. What do we, then we can do, we can do that, yeah? Punky, punky, ka, tapa, tapa, kunky, punky, pa, punky, punky, ka. Da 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 kunki kunki ka oh oh yeah okay I'll do it. I don't want to cut this in pieces because that's it's not nice. This rhythm is poki tuki da lulu doki doka boom boom, and it's not puki puki da tuki tuki puki puka boom boom. That's wrong. So I'll do it slowly. Puki puki ka do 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 puki puki da. Boom, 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 ki, ka, doba, doba, ki, boom, ki, ka, boom, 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 ki, boom, ki, ka, daba, daba, boom, ki, boom, ki, ka, boom, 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 ki, boom, ki, ka, daba, daba, boom, ki, boom, ki, boom, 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 ki, boom, ki, ka, daba, daba, boom, ki, boom, ki, ka, boom. Okay, don't watch me because I make some mistakes once in a while. Yeah? Don't watch me. Just do it. Yeah. Okay. Now don't do this. You know, because it hurts, and at the same time it hurts when we all do this. It's like someone is drumming. You know, it's a snare drum. It's up. So you can do. Yeah. Just do it like. There we go, and pumpi pumpi ta taba taba pumpi pumpi ta pumpi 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 ta taba taba pumpi pumpi ta pumpi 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 ta taba taba pumpi pumpi ta. Now for some people, it's easy to just hear it vocally. Yeah? So you should feel the rhythm and then you have it. Yeah? So because if you do breast snap, clap, lap, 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 breast snap, clap, stamp, stamp. You have to cut off your head. So please cut off your head and open your soul. Yeah? Okay, there we go again. And boom ti boom ti ka ta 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 boom ti ka boom boom. This okay. I don't want to cut it in pieces, but listen to this final piece. Boom ti boom ti ka boom boom. It's really good. Boom ti ka boom boom. Yeah, try this. Right left ka boom boom. Right left ka boom boom. Right left ka boom boom. Right, left, ka, boom, boom. And what's the difference? Right, left, ka, dobo, dobo. So the only difference is dobo, dobo or boom, boom. That's it. Boom, ti, boom, ti, ka, dobo, dobo, boom, ti, boom, ti, ka, boom, boom. Boom, ti, boom, ti, ka, dobo, dobo, boom, ti, boom, ti, ka, boom. Okay, now everybody can do this. We start punky, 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 punky in canon. And when it doesn't work, that's the best. Because otherwise, if it's perfect, it's boring, okay? So it should be like, what am I doing? Yeah? Okay. Punky, punky. First, we do it one time all together, and then we do it like this. But don't look at me. Yeah? Just do it yourself.
Yeah, because otherwise you're just imitating and then I'm gonna pick up hope and then you're dead. You're okay. Okay, together and again. Okay, I think we need, can you do this? We need someone who can do it. Can you do it now? Okay, then we need one chef here. Okay, so you follow him, and you follow me. So, yeah. Yeah. Okay. Yeah, you can start. Yeah, I don't know when it ends. So we have and boom. Great. Great. Hey, super. Now I'm one song? Okay, and then okay. Thank you. Tady je na vzpomínku několik obrázků z interiéru a z areálu toho celého školního prostoru. Vzpomínám si, že mi tam vlastně velmi zaujalo to, jak každý detail, každý zákoutí bylo vědomě dotvářené, opečovávané. Měli tam velmi často vymalované stěny různými přírodními motivy. Všude bylo pěkně uklizeno. Bylo tam vlastně v tom celém areálu několik sálů a celý ty prostory mezi těmi budovami byly vlastně jako parkově upravené. Různé cestičky, zákoutí. Člověk se tam cítil vlastně příjemně. Bylo to prosté, viď? Nebylo to nějak jako přímo nějak exkluzivní, bylo to takové jednoduché, účelné. Jednoduché, ale všechno působilo tak jako pěkně, že to tam ladí. To byl třeba dům děvčat. A viděl jsem tam na stěnách uvnitř třeba, že tam měli i plány budov, jak si to sami společně ve skupinách navrhovali a přemýšleli vlastně o tom.
Většinou využili i nějakého třeba stavitele nebo architekta, který tam třeba přijel na nějakou dobu a s ním to konzultovali, on jim to poradil, nějakou dobu tam třeba zůstal a s nima třeba stavěl část budovy. Že takhle to různě rozvíjeli, přistavovali. Tady třeba na tom motivu toho okna vidíte to ostění, ty vyřezávané prkna okolo toho okna. To je vlastně inspirace starou lidovou ruskou vesnickou architekturou. To tam hodně bylo vidět, že se vlastně zajímají o to, jak vypadala folklorní architektura v 18. století a hodně z toho čerpali a některé ty motivy vlastně přinášeli do té nové architektury. To působilo opravdu mocně, takovéhle do detailu vypracované nějaké ozdoby, vchod do kuchyně. Nebo do jídelny. No to, a to bylo vlastně všude, na těch domech to člověk zíral, jak je krásné. A potom v takových domech, když mají žít, tak je jim dobře. Oni sami si to jako malovali, mají k tomu vztah, je to z nich, pak to v nich žije, ta úcta. A po určité době to třeba obnovovali. Takže když jsme tam třeba byli prováděni, tak nějaká třeba dívka říkala, to jsem malovala já, nebo to jsem na tom pracovala já, že to jakoby mohli spolu prožívat. Takže v průměru, jak jsou tam dlouho tady? Různě. 4 roky, 5 roky, tak třeba od 8 let, i třeba do 20. Jsou tam různě. Jsou tam různě. Někdo, já už tady bylo řečeno, potřebuje jenom jednu epochu a stačí mu to. Když tam pobyde, zažije, něco si odebere tam odsud inspiraci, pak zase může do normálního života jinam. Někdo tam je rok, někdo je tam více let, někdo je tam od začátku až do ukončení vzdělávání. Je to úplně různé, je to svobodné a záleží to na tom každém dítěti, co potřebuje jako on pro sebe. Jestli už je naplněný a chce zase něco jiného. Ono teda taky udržet krok tam s tím rytmem je opravdu jako náročné, nebo je to pro silnou osobnost, aby to ustál vlastně to tempo a ale když je někdo tak naladěn, tak je to skvělé. Takže ty rodiče tam není intervence, vlastně teda těch, oni jsou tam víceméně bez rodičů. To je internát. Ale tam třeba babička s buštama nebo s dětím. Ne. No a co ta rodina? Strava tam byla velmi bohatá. Rostlina, je to jenom rostlina? Ne, byly tam často zařazované i ryby, jako k obědu. I kuře, i maso. Občas. Ale ryby jsme tam měli, to jo, už je nevím. Ale mnoho těch dětí je tam, bych řekl, přirozeně, jakože jsou vegetariáni, že mají tam na výběr vždycky. Si vezmou to maso, nebo si ho nevezmou. Oni mají vlastně ty v mísách na stůl, si vezme ta, která skupinka to jídlo. Třeba ta skupinka určitá sedí u jednoho stolu a donese si z okénka tam mísu s tím jídlem a takhle v té skupince si to nandají na talíř. Mm-hmm. Vy jste říkali, že nakupují ty potraviny, nežijou tam z toho, co si vypěstují sami. Teda tu otázku vlastně to byla trošku jako záměr byl drsnější, když jste říkali, že jedí i zvířata, tak jestli se ho vypěstují a jestli to dovedou od toho. Zvířata tam nepěstovali. Jenom v létě jsme jako věděli, že chodí sbírat ovoce třeba, nebo jahody, ale většinu potravin nakupovali. A třeba tu výzdobu, když jste říkali, že takhle hodně zdobí, tak jako stalo se, že jsou třeba diametrálně odlišné názory, protože když si vemu, jaká je možná různá výzdoba v současné době třeba v architektuře, a ty děti jsou hozeny každý trošku někam jinam. Jak se podaří, že oni v podstatě teda i v té výzdobě se jakoby shodnou? No, protože oni jsou tam vedeni vlastně k tomu, aby uznali tradice ruské lidové tvořivosti, folklóru,
mají tam prostě knihy o ornamentice tradiční, tím se zabývají, jak je výšivka, ornamenty na architektuře, motivy různých herojů ruských, studují vlastně bájesloví, pověsti a z toho vlastně čerpají hodně. I v těch obrazech, třeba tady na té čelní stěně toho sálu je pohoří, že jo, Kavkazu, které pro ně znamená i určitou duchovní kvalitu. Vidíte, že nahoře je duha nad tím. Takže oni vždycky i třeba té krajině dávají nějakou duchovní kvalitu. Že to nese prostě určitý charakter, který utváří pak třeba národ, který žije v tom území. A inklinují k pravoslaví nebo inklinují i k pohanství? My jsme tam vnímali, že tam vlastně není vůbec žádná vlastně jakoby striktní víra doporučovaná, že to je tak, jak to přináší to dítě z té rodiny, z které přichází, tak to je mu tam dopřáno. Ale když se třeba pan Štětinin třeba i pomodlil před dětmi, tak jsme vnímali, že to je inspirované pravoslavím. Mě by ještě zajímala míra svobody těch dětí. Jste říkal, že mají velkou svobodu, ale zároveň je tam celkem jasný řád toho dne. A mě by zajímalo, pokud se někdo přihlásí třeba na to, že bude zrovna chtít zvědět víc v chemii a je tam nějaký blok třeba 14 dní, ale rozhodne se, že třeba to je na něj moc, může třeba pár dní vynechat, že řekne třeba teďka ne 4 dny nebudu, protože už je toho na mě moc. No, do jaké míry to dítě řídí samo? My jsme tam tohle takovou výjimku jako nevnímali. Jsme tam zažili vlastně děti, které to jakoby nemusí tohle řešit, tu otázku. A když tam je některý ten žák pomalejší, tak všichni ostatní se snaží si okolo něj se sednou a jemu to vše podat tak, aby je dostihl. Aby vlastně všichni mohli pokračovat v té skupině. Že oni to jako vycítí, že on něco nechápe a se mu jako věnují. Co se týká nemocí, tak my jako teoreticky víme, že ty nemoci, jak to píše Ovčinníkov? Sinelníkov. Ale přesto třeba jsem někdy nemocná. Vím, proč to je, ale prostě to přišlo a musím tím projít. Ty děti, už se jim to nestává, anebo se může stát, že dítě onemocní. To znamená, že opravdu je týden nebo 14 dní, se někde prochází se svojí nemoc. Fyzickou, jako blbě prostě, aby my jsme tam byli vlastně v létě, v teple, my jsme tam nezažili nějak. No, já nevím přesně, to možná Mario řekne. Já jsem jenom zažila, že zrovna ta moje žačka, která mě vyučovala, tak ta v průběhu toho té výuky jsem zaznamenala, že měla jako nějakou virózu nebo něco, ale to nedošlo až tak daleko. Jinak samozřejmě k lékaři jezdí. To vím, že tam taky padly taková slova, že já jedu k lékaři nebo tak, ale s tím absentováním ve výuce to nevím. Co ty máš k tomu? Ten dům, který v té době možná ještě nebyl celé vystavěn nebo stavěli, když tam přijde, jako stavěli, když se vchází vlastně do jídelny nebo když se šlo potom do toho jídelny, tak slouží jako taková jako marotka, kde prostě byl nepřímo jako lékař, ale někdo pověřený, jako když někdo potřeboval jako být zvlášť, to byl tam. Já si kladu otázku, čím to je, že oni zvládnou to učivo v kratším čase, v jaký míry je to tím, že je to v epochách, že mozek má větší šanci se soustředit na tu látku, anebo tím, jak jsou prostě, že to v podstatě výběr, že jsou tak cílevědomí, tak prostě zaujatý, jakoby, jaký je ten hlavní faktor? Jsem tam vnímal, že to, že to navazuje, a delší dobu, že to navazuje, že se probere, jak oni říkali, ta biologie třeba celá středoškolská, nebo ta fyzika celá středoškolská, že jakoby to vidí jakoby navazující celek. Že to asi pomůže hodně. Že se neučí třeba jenom síla tlaku, ale že se to bere úplně jakoby celý, ta fyzika.
Potom taky vnímám, že to je i trochu možná otázka chtít se to jako naučit, ten zájem. Jako jak to teda je, přijít na to, pořád to tam bylo. To je tam úplně jako to základní, úplně to nejsilnější, že oni chtějí. A jakmile je člověk tak otevřený, že chce všechno přijmout tak nejlépe, jak je možné, tak to je prostě úplně jiná úroveň. Je to čistě v nich, je to daný tím výběrem těch dětí, anebo ten systém nějak je motivuje k tomu, aby chtěli vědět víc? Asi i ten systém, protože když teda mluvil k ním pan Štětinin, tak bylo z toho cítit, že jim říká, že když bude člověk mít široké vědomosti, bude lepším člověkem. Je to prostě pro jeho jako rozvoj. Bude mít přehled. Já bych řekla, že tam hrozně asi důležité to propojení všech těch částí osobnosti, jo? Jak teda ta somatická, fyzická, tak ta psychická rovina, ale i ta duchovní, která se třeba v našich podmínkách tam měl pomít, ale vlastně tam pomáhá tyhle ty dvě propojovat, tu somatickou a psychickou, že jo? Bez toho duchovního, tam vůbec nedochází k té rovnováze. A to, to mají v tom systému neustále, každodenně. A ještě je tam ta dějinnost vlastně v tom obsažena, což si myslím, že dohromady dává prostě úplně optimální podmínky k rozvoji. Je to tak, no. Ta duchovní složka, co tam vlastně pan Štětinin vlastně v nich pěstuje, ta je podstatná a velmi důležitá, protože tím oni jsou potom víc takový uvědomělí a nedělají zbytečné jako prostoje nebo jako se nezdržujou v tom vývoji nebo v tom posunu, jak v učení, tak v komunikaci, nebo prostě se nezdržujou takovýma věcma, jako rovnou nestrácí si. Ale rozhodně zcela otevřeně tam mluvili vždycky i o úrovni ducha, jako takového, že je zde oblast ducha, že to je oblast, od které třeba přichází myšlenky nebo ideje, že to prostě je něco, co člověka přesahuje a že je k takovým oblastem potřeba přistupovat s pokorou, že to tam normálně mezi nimi jako se o tom mluvilo jako o běžné součásti života člověka. Ono je to dané tou silnou osobností pana Štětinina, ze kterého to sála z každého póru tato oddanost tomu vesmírnému řádu, ta pokora, úcta a láska ke všemu, co je stvořené. Že on v každém slově, vlastně, které ze sebe vydá, to předává mimoslovně. A ty děti se potom vlastně na takové vlně všechno jinak jako učí nebo všechno přijímají úplně jinak. A ta silná osobnost, která tam je, která takhle působí, tak to tam všechno vlastně celé takhle žije a drží to tam. A většinou taky, když k ním měl třeba i nějakou více intelektuální promluvu, nebo mluvil o morálce, tak potom to ale zakončil, že zaspíval, vzal harmoniku a prostě zaspíval a do duše a nějak hezky ty slova a uzavřel to, jo? Srdečně, neskutečně srdečně, vřele, úplně vřele, laskavě, prostě zlato ze sebe jenom sypal. Když ano. Oni se učí, že celý týden, nebo měli třeba volno jako sobotu, neděli, a jestli měli výlety nějaký, někam jezdili, nebo mimo té školy, myslím. Tak výlety měli taky, ale oni měli jako vlastně výuku nebo program celý týden. Tam jako sobota, neděle, volno. Tam myslím nebylo. To je jako, že jste tam taky nezažil. Já jsem šli každý den, od rána do večera, ale v létě bylo volně. Oni v létě jezdívali domů, jezdívali třeba i pomáhat stavět někde domy nebo sbírat jahody. A nebo jsem studenty potkával taky třeba na festivalu, který tam zrovna byl, nebo někde jako na výletě. Nebo si zajeli k moři. Ale jezdili, myslím, společně i k moři se vykoupat. Oni třeba jako nasedli do autobusu a někam jeli, ale taky to nějakým způsobem jako souviselo
svou školou, že třeba mohli opravdu jako na nějakou jako brigádu, anebo studijní cestu, protože jak jsme hovořili, že tam jsou ti vysokoškoláci, tak ti se mohli vydat do té reálné univerzity, třeba studovat na pár dní, nebo dělat zkoušky. Takže výlety konaly, ale ono všechno se to jako špatně chápe tady tohle všechno, ono to hlava nebere, tady tyhle věci. Hmm. No to se procítit, aby člověk toho nějak jako pochopil. Je toho hodně, no. Různých takových, oni to mají úplně jinak seskládané, že pro nás je to neuchopitelné, pokud to nezažijeme. Tak to jsou takové vydělené věci, vůbec nevíme, jak to může jako být dohromady. A přitom to tam u nich tak jako všechno se proplouvá, prolévá dohromady. Třeba ty tamtamy, jak tam plynou, že třeba přijede nějaký host, uděláme hned vystoupení, tak během prostě třeba hodiny jsou schopni udělat, nebo několika hodin připravit velké vystoupení v sále. Udělají nějak jako přeskupení programu a protože je to tam, no. Že z té velké jako z toho organizačního týmu, tam to někdo řekne těm vedoucím skupinek, ty zase to řeknou těm a ono se to takhle jako pavoukovitě rozšíří. Buď připraven, vždy připraven. Jako neustále jsou připraveni tam ale s radostí jako. Udělat změnu a hledají, jak vlastně co dělat. Přizpůsobí se té situaci, jak to tam... No a pak, když člověk prostě opravdu vidí, jak najednou se začnou pohybovat a jak třeba ti muži rychle tančí, tak to by člověk tančil minutu v tom rytmu a úplně by byl vyřízený. A oni vydrží třeba 10 minut v tom rytmu. Ale to je právě taky tím, jakou fyzičku oni mají, opravdu zdatnost fyzickou a že jsou v tom vlastně cvičení. Hmm. Pokud jste slyšeli písně, které tady zněly, melodie, které zněly o přestávce, tak si dejte do spojitosti tady s těmito tanci. Toho Kavkazu, jsou to vlastně jako ruské tance. A on se to málo kdy vidí, ale pokud jste viděli různý tanče nebo prostě někoho z Kavkazu, tak to jsou velmi rychlé tance až takové jako bojového rázu. Hmm. Tak prostě výskoky. Taky trénují, kromě té tradiční jako ruské hudby, ruských tanců a zpěvů. Ale dech se zastavuje nad tím, jak dokonale oni vystupují. Včetně mimiky, pohybu rukou, to je jeden jako druhý. Jako kdybyste prostě nakopírovali. Ta disciplína, ta si a ještě ten charakter, se třeba pohybují v řadách a ta řada se, že ho otáčí, jako pořád je rovná. A je to velmi ladné, plynulé. To se je na úrovni, my bychom řekli, eterných sil. Jo? Že to mají opravdu vypozorované, vycvičené. Ale ten soubor, který tam je z těch školáků, to je profesionální soubor, který by tady prostě byl jako profíci, kteří jezdí a jenom se tím živí. Myslím, že oni i jezdí, že jo, někam na ukázat třeba. V rámci Ruska ano, ale nikde jako takhle daleko po Evropě na to nemají čas. Podle mají přijít. Jako tak krásnou ruštinu, jako třeba recitace, když tam byla, tak to jsem už jako dlouho neslyšel. Krásně jim bylo rozumět. A jsou takový, jak oni jsou v té disciplíně i v tom těle vlastně tak podporovaní těmi fyzickými cvičeními, tak oni jsou i takový jako pevní. I potom v tom hlase, v tom rozhovoru, tak je to z nich vidět, že jsou jako při sobě. Sebejistí. A to je, ta je ještě navíc, ta ruská je taková hodně, hodně silná. Je tam nějaký vztah s valdorfským školstvím nebo s antroposofií nebo tak? Znají se ty dva světy a co o sobě smýšlejí? To jsme tam jako nezavnímali, nebo na to jsme se ani neptali. A ani u valdorfského školství názor na tyhle ty školy? Myslím, že valdorfské školy o tom vědí, o této škole nebo o těch principech. Některé ty věci mi připadají podobné, i lidi, kteří jsou třeba absolventi valdorfské školy, jako už dospělí, tak vlastně
já jich znám velmi málo a to jsou dobrý lidi, jako vykazují tyhle ty vlastnosti. No jako ta Štětinova škola, nebo ten Štětin v Rusku nebo v Ukrajině, to je trochu jako Komenský, jo? Že my všichni známe, že byl Komenský, tak tam taky jakoby skoro všichni, co mají společného něco s pedagogikou, tak jako vědějí, že Štětinin až nějaká Štětinova škola, jo? To je jakoby hrozně jakoby známý, to je takový vlastně jako pojem, jo? Ta Štětinova pedagogika. On jako vlastně působil ještě jakoby předtím, než byla tahleta škola, tak jsem pochopil, byl Maria, že to je vlastně pár let po rozporu Sovětského svazu, ale on měl předtím ještě jakoby jinde školy, takže on vlastně jakoby tu experimentální nebo novou pedagogiku, nebo jak to říct, nebo tradiční pedagogiku dělá vlastně už jakoby hodně dlouho, takže to je vlastně... Ono, pro mě Komenský vlastně jeden z těch akademiků, který se trval, je pořád aktivní, věď už jako ve věku nějakých přes 80 let, je Šalva Amunašvili, který v naší kruzí je taky téměř neznám. Málo kdo z akademické sféry o něm slyšel. Můžete se dočíst v té knize Přesvárice, který vypracoval studii jak o Štětinovi, tak o Amunašvili. Hmm. A když jsem byl v Kyjevě na takovém třídenním semináři Amunašviliho, kde ten 80-letý pán vlastně víceméně celý ten seminář jako vedl a je takovou velkou jako postavou a v čele takovou směru humánní pedagogika, píše spoustu knih a je spoustu škol inspirovaný tady tímto, tak on říkal o Waldorfské škole a Steinerovi, že v podstatě tyto školy na Ukrajině nejsou potřeba, protože není potřeba vlastně vychovat jako Rakušany, že oni potřebují jako jiný přístup. Takže v podstatě oni mají své, tam je toho spoustu, a nemají potřebu v podstatě vytvářet valdorské školy. A to ne, že by jako na Ukrajině nebyly, samozřejmě, že jsou různé inspirace. Ale antologie humánní pedagogiky, která bude mít 100 svazků, tak v té už dávno vyšel Komenský, Maria Montessori, nevím, i Lao Tse a Kristus a tyhle věci. A až někdy kolem 50. dílu teprve jako vydali Steinera. Takže asi takový je ten pohled. Mají ty děti nějaký prostor třeba pro hru, aby dělali něco jenom tak, že je to baví a chtějí, a ne proto, aby to mělo nějaký smysl a účel? Viděli jsme v těch třeba 2 hodinách po obědě, že si třeba vezmou malý nějaký knížku, nebo si něco kreslí, nebo si vezmou, i ty starší měli laptop, notebook a tam si prostě třeba něco dělali, nebo se šli jenom projít. Rozhodně v těch volných hodinách si dělali. Nebo si povídali prostě o něčem, nebo tak. Nebo děvčata si vyšívali, nebo si prostě vyprávěli spolu. Nebo si posílali SMSky, už tam měli taky mobily. Jo, mobily tam měli, jo. To jsem si teďko, jak se dívám na ty šaty, tak ty šaty si tam taky šili sami. Hmm. Vlastně to bylo taky, měli tam šicí dílnu a to byl taky jako jeden předmět, nebo jako každý si musí umět ušit kroj. Hmm. Tady ještě obrázek poslední z toho představení veřejného. Kluci prostě tam takhle jako zakončovali. Já chtěl zeptat, jak berou vlastně tam školu přeruší povinná vojenská docházka, že? Nebo povinná služba, která je jako v Rusku. Jak to ty chlapy brali, jako když museli odejít ze školy na vojnu? To jsme tam nevnímali, jako že by to nějak... Nevím, jestli tam je povinná... Já si myslím, že oni nemusí na vojnu, protože oni mají vlastně ten vojenský výcvik v rámci toho. Mají nějaký normální... Úplně přesně nevím, ale... Školáci tam mají normální... V podstatě oni mají tam takovou průpravu... Vysokoškoláci nemusí, víš? A možná teda vysokoškoláci... Oni jako pokud pokračují na tu vysokou školu, tak potom teda to asi jsou nějaké výjimky, ale říkám, ať je to, jak to je, tak jako myslím si, že mají jako výcvik takový, že... Mě to nemohli, že se třeba těšejí nebo letěšejí, nebo prostě berou to jako nějakou výjimu. Proč se těšejí, když je to? Jeden z těch učitelů, který tam před chvíli byl na snímku a něco recitoval nebo zpíval, tak ten se rozhodl, že pak nastoupí na vojenskou školu, nebo že prostě pak už nebyl ve škole a byl prostě jako profesionální voják.
jako učit. Nebo nějaké akademie, nebo prostě někde takhle u vojáku. Já si myslím, jako na mě to působilo tak, že se tam třeba žáci, kteří by nechtěli jít na vojnu, v podstatě jako nemůžou vyskytovat, protože celá ta škola nebo ta idea je protchnutá jako vlastenectvím. A ještě vlastně ta lokalita je specifická, že to je jakoby historicky i kraj Ruska, tam, kde se Rusko vlastně setkávalo s tím islámským vlivem. Vlastně jakoby tam byli jako kozáci, kteří to Rusko vlastně po ty staletí chránili. Takže jako celá ta škola a i ta vize toho Štětinina je vlastně jako velmi vlastenecká. Takže určitě to není tak, že by jakoby sabotovali vojnu a tak dále, protože to naopak považují za velmi důležité. A když jsem tam třeba byl a tam měl ten proslov, ten Michal Štětinin, tak právě to říkal, že vlastně jakoby to vnímal tak, že to Rusko je jako částečně v rozkladu. Hlavně bylo asi nejvíc v rozkladu za toho Jelcina, když ta škola byla založená. A prostě se skutečně jako rozkládalo na ty různé další země. A on se snaží to nějakým způsobem jakoby zase scelit nebo stmelit, aby to Rusko zase nabralo tu sílu, kterou mělo někdy dříve. No, oni jsou těmi jako kozáky taky. S tím způsobem i to jejich jako pojetí, tak je takové, že oni prostě berou v potaz celý, nejenom zemi, ale celý jako vesmír. Že i ta jejich filozofie je taková hodně jako široká a jistým způsobem se snaží bránit toho ducha. Oni to můžou stotožňovat jako s ruským, ale prostě můžeme k ní říct jako nějakého ducha, který jako je ohrožen jakousi civilizací. On zpočátku jako nazývá jako Evropou a teď nemusí se jednat vložně o teritoria Evropy, a něco, co se zrodilo už v Babyloně a Mesopotámii, Řecko, Řím, prostě jako nějakým jistým způsobem to tradiční jako válcovalo. A my jsme na to hodně tak jako zvyklí, a když se dostanete někam do tradičních kultur, tak najednou jste jako v jiném světě a když se podíváte zpětně, což my jsme mohli pak jako se dívat, tak rázem jako chápete více věcí, než jsme schopni pochopit tady. Protože opravdu se dostanete do jiného informačního prostoru a když to chápete nebo ne, což to člověk jako nechápe, tak přesto cítíte něco jiného a rozumíte potom nějakým způsobem i tomu její fungování. Ale samozřejmě to nemusí pro každého. Někdo už může být do té míry vzdálen k tomu, že už těžko se do toho rodového pojetí a toho tradičního nějak jako ponoří. A nebude mu tam příjemně. Už určitě tam není příjemně a nebylo příjemně dospělým, kteří prostě přišli do školy, vyznali to, co je škola. Už asi málo kdo znal, co je rodová škola, co je ruská škola, se taky pojel s něčím jiným, ale viděl, co tam ty děti znají. A teď si to jako si nastavil zrcadlo, co vlastně umí ten dospělý, jestli umí hovořit tak jako ty děti 16 let, tak jsme se ptali. Jednu besedu jsme tady pouštěli, rozhovor právě Lady Fialové, který dělala s dívenkou, které bylo tehdy 16, a ptala se jí na velmi filosofické složité otázky, třeba jedna z nich byla na vztah muže a ženy. A ta dívenka na krátkou otázku 10 minut hovořila. A hovořila tak, že v podstatě jako chápala taky, o čem hovořila. Což nevím, kdo by z nás takhle jako na nějaké takové téma dokázal takhle jako opět se dejme tomu více tím zabývají, než třeba se můžeme zabývat tím. Takže na závěr toho představení potom měl Michail Petrovič Štětinin proslov, zakončil to vlastně hezkými slovy o směřování školy, o svých ideálech, a takových slavností jsme tam za ten měsíc zažili asi 2 nebo 3. No a po nějaké době pobytu oni sami mě požádali, abych jim tam něco prostě řekl o ekologické architektuře, tak jak jsem říkal, měl jsem tam asi týden, takové 2 hodinovky, kdy jsem jim vyprávěl prostě nejprve o České republice a potom něco o tom, jak ekologická architektura je pojatá třeba v centrální Evropě, jak se na to nahlíží třeba u nás tady. No a přišli většinou ti starší 12-letí až třeba 18-letí.
No a my potom, když se začal náš vlastně pobyt tam ve škole Štětinina blížit ke konci, tak jsme si ještě udělali nějaké výlety. A protože cílem naše vlastně návštěvy v Rusku a na Ukrajině bylo i podívat se na rozvoj rodových osad nebo i na nějaké ještě další duchovní proudy, které se tak jako začínají objevovat, tak jsme se jeli podívat na některé festivaly takzvaných, jak bychom to nazvali, hnutí starověrců a různých bardů, kteří navazují na tradice předkřesťanské a hledají vlastně cestu k duchu jiným než přímo křesťanským způsobem, kdy třeba mají určitý vztah třeba k božstvům, jako je sluneční božstvo a různé další jiné prostě předkřesťanské prostě formy vztahování se k duchovnu. Tak jsme si udělali pár takových výletů, aby jsme se podívali třeba na taková místa. A jedno takové místo bylo až u Gruzie v Soči, což je dalších asi 300 kilometrů ještě na východ. Kam jsme se jeli podívat a takový festival jsme prostě navštívili, zažili. Tam byly různé přednášky, různé písně tam zpívali. Vlastně to moudro z těch dávných dob nebo dřívějších dob se tam vlastně vyučovalo a šířily se tam vlastně ty znalosti jak z astrologie nebo... A to jsou vlastně časopisy z těch různých festivalů. Pojetí světa, vztah, komunikace, zdraví, prostě všechno, co se týká života, ale v pojetí jako těch dřívějších moudrostí. A tady vidíte, že se taky vlastně inspirovali Maigrem, jo, Anastázií, že tím prostě žili těmi ideály toho literárního díla. To byli často lidé, kteří se intenzivně zajímali o Anastázii vlastně. A taky tam byly takové kroužky, skupiny, studijní, ve kterých jsme se učili různé druhy, nebo různé předměty se tam vyučovaly, nebo různé otázky se tam probíraly. A byl tam jeden ten lektor, který tam vlastně vyprávěl o určitých věcech. On se třeba věnoval vztahu muže a ženy, jak říkal Mario, nebo i pedagogice, otázkám zdraví. No, prostě všechno, co se k životu potřebuje, nebo vztah duchovního světa, nebo jak to člověk má vnímat, nebo jak každodenní situace má vykonávat. Mm-hmm. No a na třeba večerních přednáškách byl zase jiný přednášející, který třeba ukazoval stav učebnic běžného ruského školského systému, kdy vzal prostě slabikář a ukazoval v něm právě nedostatky, prostě úplné jakoby obrázky, chyby. Jak a ti účastníci působí. Prostě říkali, aha, to jsme si nevšimli, prostě jako úplně tak běžně mluvili prostě o tom, co je možné zlepšit v tom běžném. A vlastně potom vysvětloval konkrétní třeba situace v té knize a ty obrázky takzvaně moderní, jak vlastně potom působí na psychiku a na to dítě, jak nevědomky používáme různé ty obrázky. On tam třeba říkal, že vlastně v těch některých slabikářích, co jsme viděli, se objevovala ilustrace, která byla jako formou komiksu. Jo, že byla jakoby napodobeninou prostě jakoby disneyovských komiksů. Přímo jakoby ta ilustrace doprovázející třeba příběh vypadala jakoby úplně spitvořený Disney. Jo, že to bylo prostě takové nevkusné, eklektické, že prostě to bylo na nízké úrovni a ona to upozorňoval prostě. A vysvětloval to hluboce, nebo tam měl dlouho o tom nějakou přednášku, jak vlastně ta dětská duše to vnímá, jak ta jemnost, ta estetika se úplně vlastně vytrácí, přetváří a takovej cit pro tu takovou laskavost a to takové to pohádkové, které to
dítě ještě potřebuje, jo. To tam už vůbec není. Takže i když prostě svět laskavosti, byl to svět festivalů, kde se vztahovali k určitým jako charakterům duchovnosti, které bychom třeba mohli říct, že jsou nějaké zastaralé, tak to moderní myšlení tam bylo přítomné. Oni se zabývali otázkami současnosti, dneška. Ale vzali si na to prostě určitou formu toho jiného systému nebo jiné doby, nebo oni to převzali, ty moudra vlastně z dřívejška a vlastně oživují. Jsou to jako védy prostě, staroruské moudra. Takže to byla taky jedna z takových cest, co jsme se podívali. No a potom takový zbývající čas jsme trávili právě návštěvou těch posvátných megalitických staveb, různých prostě dolmenů. Tak to bychom ještě s vámi taky se o to chtěli podělit a teď bychom možná ještě poprosili zase o krátký vstup, jednu písničku. Ein Lied. Jo? A potom už bude taková závěrečná část. Mějte se hezky, nashledanou. Do we want the song we already did? Or new song? Okay. Amahibu ai. And you come later. Megalitické stavby, dolmeny, tak ty se vlastně objevily záhadným způsobem zhruba před 4 až 5 tisíci lety před naším letopočtem. Úplně všude na úrovni toho Kavkazu od západu po východ, takový vlastně, když bychom vzali pruh od Stonehenge přes Španělsko, Francii, Německo, Českou republiku, Ukrajinu, až na ten Kavkaz, tak je takový široký pruh, který zasahuje prostě Evropu i část Asie a všude v té době se objevily megalitické stavby. A na Kavkaze se jich zachovala celá řada a jsou velice specifické, vypadají jako takové komory, takové domečky, že? A ta místa jsou známá, dají se najít, dají se navštívit. Jsou tamní kulturou velmi jako uznávané, jako místa posvátná, je o ně dobře postaráno, jsou udržovaná.
Dají se koupit různé průvodce, které vás na ta místa doprovodí. A my jsme některá z nich prostě si objeli, navštívili. Často jsou jen tak jako v lese a musíte se ptát místních, kdeže tam něco takového je v tom okruhu a jak se tam jde. Některé jsou úplně hodně schovaná ta místa, některá jsou taková jako, že při cestě. To různé Vevnitř je místnost vlastně, dá se tam tím otvorem protáhnout. My jsme tam teda nebyli, ale jsou tací, co to vyzkoušeli. Ale ten otvor je teda maličký. No. A ty stavby jsou různé. Některé jsou zaoblené, některé jsou pravouhlé. Některé jsou jako zemlianka, jenom vyčnívá ten horní kámen. Některé jsou... Rozhodně ta místa byla velmi klidná, až meditativní. Silná tato taková sklidňující nálada tam. Člověk měl potřebu vždycky se posadit, vnitřně se naladit. Něco mimořádného ke každému prostě tam muselo přijít, protože to místo samo tak jako působilo. Ale jak do jaké míry každý to byl schopen vnímat nebo si z toho vzít, to záleží zase na každém. Jsou i lidé, kteří tam přijdou jako turisté a se dívají na něco zajímavého. Jsou lidé, kteří s tím cítí jinak. Některá ta území byla i jako takový jako národní park, nebo takový jako ochranný park s průvodcem. Bylo to v zaploceném území, vstupné se tam vybíralo. Protože tam bylo zrovna vícero těch. Bylo to na takovém místě, kde to tak prostě bylo. Jako často se třeba lidé ptali, jestli to byly nějaké hrobky nebo hroby, ale to se nikdy nepotvrdilo. Nebyly nalezeny nikdy v těch stavbách megalitických jako nějaké zbytky kosterní. A jedna z tradic říká, že stařešinové tehdejších rodů, když už jako byli hodně staří a cítili, že budou jako odcházet, tak se vypráví, že odcházeli do těchto staveb předat svoje moudro, svoje mentální vědomí pro budoucí generace a potom se vraceli zpět dožít do svého rodu, ale už jako zbaveni té moudrosti, jako už prostě dožívající. Tak to se tak vyprávělo jako některý z názorů. Takže... Anastázie se přímo píše, že oni tam chodili mluží, tohle slyším poprvé, jako to. A co se teda píše přesně v Anastázii o tom, že tam přímo odcházeli? Odcházeli umřít ty předkové, aby nám byla zachována že pro příští generace ta hluboká moudrost. Takže to se píše Anastázii. Jak to nacítím. Takže to bylo pro nás velký zážitek, protože takový charakter megalitických staveb tady v Evropě není. Takový komorový jako stavby. A to slovo megalitický? Megalit je jako lit, lithos je řecky kámen. Takže to je jako velká kamenná stavba. To dolmen to taky něco znamená? Dolmen je vlastně stavba, která má vodorovný prvek. Jo, že je tam prostě jeden prvek, který je vodorovný. No a potom už teda jsme se pomalinku chystali na zpáteční cestu ze školy. Navštívili jsme ještě taky pobřeží. Jsou tam krásná místa u Černého moře. Jsou tam takové přírodní pamětihodnosti a ukazy, takové zajímavé skály.
taky jsme si všimli, že v té kultuře, o kterou jsme se tam zajímali, tak je taky velká úcta ke stromům, hlavně k cedrům, že? Tam hodně uctívali. Bylo tam několik míst s posvátnými stromy, tak jsme taky jeden takový staletý cedr navštívili. To asi více než stolet. No, jasně, to tak příměrem. No. Máme cedrový olej, cedrové lžičky, všechno. Různé mazání z cedru. Všechno jsem si přivezla. To tam se prodává na těch různých místech nebo na těch festivalech. My jsme jich navštívili několik. Tak tam taky se tyhle rukodělné výrobky nebo ty cedru výrobky, to se tam běžně všude dá sehnat. Hmm. No a potom na sklonku léta už vlastně začínal podzim, všechno bylo všechno dozrávalo, tak jsme se postupně už vypravili na cestu zpět. Rozloučili jsme se s pohořím Severního Kavkazu a vyrazili jsme pláněmi Ruska směrem k Ukrajině. A naším cílem bylo navštívit asi 2 nebo 3 vznikající rodové osady. Jednu v Rusku a pak ty 2 nebo 3 zbývající pak na Ukrajině. No, občas to bylo zajímavé, protože cesty prostě zmizely a museli jsme jet prostě opatrně několik desítek kilometrů třeba i takovými cestami, než jsme došli nebo dojeli na místa, kde vznikaly různé ty rodové osady. Byly tam obyčejné prosté vesničky, kde lidé žili opravdu z mála. Ale když jsme uměli vlastně trochu rusky, tak jsme se vždycky doptali i těch starých lidí třeba, kde co nového začíná poblíž, protože jsme neměli úplně přesně jako souřadnice toho, co jsme hledali. No, to jsme tedy neměli žádný navigační systém a lidé nám nakreslili mapku a jelo se. A prostě museli jsme to tak odhadovat a intuici a třeba se vrátit nebo prostě tak. No a to bylo to ono. Když jsme tam byli my, tak ty rodové osady tam opravdu hodně začínaly. Byly úplně jako v pionýrském stádiu, že tam byly takové jako úplně nuzné podmínky a základny, kdy lidé začínali prostě úplně z ničeho. A stavěli si vlastně nejprve úplně malé domky, aby vůbec mohli jako začít něco většího. Takže takové malé přírodní stavby. Většinou dřevěno, hliněné, slaměné. Takže opravdu takové pionýrské podmínky. Hmm. Ale všechno dělali s nadšením, s radostí. Jo. To tam bylo vždycky znát. To bylo mimořádné. No, kdo by taky tohle to všechno podstoupil, když je potřeba tolik úsilí? To jsme byli ve stepi, tam mnoho kilometrů nic nebylo. Ani vesnice, jenom prostě písek, pláň, nic. Většinou řešili malou stavbu a studnu. To bylo jejich hlavní, prostě, co museli udělat na začátku. Byla to místa bez elektřiny. Vodu si museli dovážet, když tam přijeli, tak autem sebou. Dostali jste se někam, když to bylo pokročilým stádiu, to ano, budování? Ano, na Ukrajině, to tam uvidíte hned záhy. Hmm. Tohle bylo opravdu úplně na počátku. A to byly teda místa někdy úplně jako těžko, i ta nálada byla náročná. No, ono zrovna pršelo, takové období, jako ten podzim, to už byl říjen, skoro konec října, tak to už bylo takové, i zima byla, vlezlo. A většinou ty rodové osady vznikaly v oblastech, kde třeba se rozpadlo zemědělské družstvo. Někdo jakoby se chopil toho, že to území nějak prostě si převzal nebo třeba za levno odkoupil a to velké území potom rozparceloval a sezval lidi, kteří tam chtěli založit svoje domy, statky
a těm to jakoby přerozdělil nebo nějak zalevno odprodal a takhle to vlastně jakoby začalo. No a tohle to je, Pavle, jedna z těch vesnic jako rozvinutějších. Ta se jmenuje Jurijevka a je u Kyjeva. A tam jsme viděli už jako větší domy. A to bylo teda hned za vesnicí? To bylo hned za vesnicí, byla tam myslím i elektřina, už to bylo trošku lepší jako možnosti. To záleží právě na tom místě, kde to zrovna ty lidé stavěli. Tady to bylo za vesnicí, takže všechno bylo dostupné. Tam, když to bylo ve stepi, široširá plán, těžko. Ale třeba z našeho pohledu, nebo třeba z mého pohledu jako architekta, tak jsem vnímal, že oni řeší to nejzákladnější z hlediska našeho pojetí, řekněme ekologická stavba, takže oni řeší prostě, jak to udělat. Prostě, jednoduše, prakticky, ale už třeba neřeší tolik estetickou stránku věci. Jo? Že to je jako další nějaká nadstavba, která přijde třeba později. Že oni byli rádi, že se tam něco vypěstovali, měli tam třeba slepice. No a tohle byla asi taková největší stavba, kterou jsme tam viděli. My bychom řekli dřevostavba, docela velký dům, který byl na počátku rozestavěnosti. Ale bylo tam právě cítit, že to nemá žádný třeba řád urbanistický, že to je hodně individuální. Takže to mělo i trošku negativní jako zase svoji stránku. Každý si to dělal tak, jak byl naladěný, co se jemu líbilo, v takové pozici vůči třeba cestě, nebo jak chtěl. Bylo to takové nahodilé. Různé styly, jak se komu líbilo. No. A taky to bylo tak, že vlastně my jsme tam nezažili, že by tam někdo trvale bydlel, ne? No. Že tam měli, vždycky ve městě měli nějaké bydlení, nebo aspoň nějaký zázemí, výdělek. A to jim dotovalo vlastně to, že se zabývali tady tím budováním nějakého obydlí v přírodě. A všichni tihleti v těch osadách, všichni byli anastáziovci, když to tak řekneme. Všichni byli osloveni tím přirozeným, moudrým životem, takovým jednoduchým. Takže ta architektura byla taková, řekněme, prostší. Ale o to větší tam byla teda vždycky srdečnost všech těch obyvatel. To bylo neuvěřitelné, i v těch prostých podmínkách oni nám byli schopni se rozdat, jako nabídnout to poslední, co měli. Takže to je jeden z posledních záběrů právě z toho místa u Kyjeva, odkud jsme pak večer odjížděli a ještě jsme pak viděli noční Kyjev, velkoměsto. To byl takový protiklad vlastně proti tomu všemu, co jsme viděli, tak jsme vjeli do centra prostě jako velkého města. No to je teda ještě větší než Praha, takže jsme si zažili kolony. To se tady s Prahou ani nedá srovnat. No a tam jsme se teda nechtěli nějak zdržovat, to jsme tak jenom prostě si prošli večer, jeli jsme dál. A s těmi zážitky z celé té cesty jsme se prostě pak vraceli naplněni už domů. A tady to je jeden z posledních záběrů z Ukrajiny, těsně za Lvovem před přejezdem na Slovensko. Nebo Užhorod. No, tam prostě už jako by ta krajina se začala blížit tomu, co si jako pamatujeme tady od nás. A cestovali jste sami dva? Ano. A když měli jsme sebou stan, stanovali jsme? Ale měli jsme ještě jednu sedačku a brali jsme i občas nějakého spolucestujícího. A měli jsme tam i takové zážitky, jako třeba s různými povoleními nebo s těmi vízy a s různým celním prohlášením. To jsme si hodně užili, protože tam ty úřady hůř fungují. A měli jsme velký problém v tom, když jsme přijeli do Ruska, tak nám při přejezdu z Krymu do Ruska řekli vlastně, že se musíme přihlásit potom, když přijedeme na místo, kde budeme trvalé v té škole, a že musíme taky si prostě prodloužit
celní prohlášení na automobil. A my jsme ve škole teda odevzdali pasy, aby nám je prodloužili a byl tam nějaký svátek. My jsme se to nepohlídali a ty pasy nám prostě prodloužili pozdě, asi jenom o 3 nebo 4 dny. A my jsme si nestihli nechat potvrdit to celní prohlášení na automobil. A podle zákona ruského nám ten automobil propadl ruskému státu. A vy se ale usmíváte, my jsme tam potom ty 2 měsíce jezdili na černo a tam je hodně kontrol policejních a my jsme měli při těch kontrolách policejních velký problém, aby nám to auto nezabavili. Opravdu jsme museli jako s nimi hovořit dost dlouho vždycky. Že? No to byla opravdu vždycky Pruba. Velká zkouška, jestli projedeme tu kontrolu nebo ne. Ale naštěstí nám nikdy nezastavili, možná jenom jednou. Ale to bylo taky díky tomu, že jsem, nebo že jsme hodně vlastně vysílali určité vlny, aby ti policejní kontroloři byli zaměstnáni zrovna jinou činností, než aby nás kontrolovali. A úplně jako na objednávku se to tak přesně stávalo, když jsme je viděli a oni byli celkem na skoro každé větší křižovatce. Jo. A pozorovali, jestli je to cizí auto nebo z toho regionu. Vlastně se, jako se to muselo hlásit, když se lidi přesunovali. No my jsme dělala různé jako opatření. My jsme si ten papír chtěli jako nechat potvrdit. I jsme pak se vrátili ještě i na ten přechod hraniční, kde jsme vyjížděli, my jsme se těch 300 kilometrů vrátili pro to razítko, ale oni nám tam řekli, tak jako prosím vás, rychle odsaď odjeďte, my vám to nemůžeme prodloužit. Jo, a pak jsme jeli teda pryč. No. Zkoušeli jsme to různými způsoby. Ale tam oni mají ten systém tak udělaný, že my sami jsme si to nemohli nechat prodloužit, to musel za nás udělat ta úřední. Škola, ten, kdo nás pozval a ti to zase teda odnesli na úřady, tam do toho vešel nějaký svátek, pak se to z jedné kanceláře nějak postupně časem vždycky nějak poposunulo a už to bylo. A pak s náma už nikdo nemohl nic dělat a oni na to neměli předpisy, jak by nás zařadili, takže... No a nakonec, teda já to zkrátím, jak to dopadlo, když jsme se vraceli a přejížděli jsme z Ruska do Ukrajiny, no. Tak na prvním přechodu přes který jsme chtěli jet, nás vrátili, tak jsme jeli několik set kilometrů na další, tam nás zase vrátili a teprve na třetím jsme projeli. A na tom třetím, kde jsme projeli, tak jsme museli sepsat protokol a zaplatit pokutu, na kterou jsme byli jako připraveni. Takže nás jako to pak pustili. Říkali, že budeme no. platit pokutu při výjezdu, ale tam nás nechtěli vůbec jako s náma nic dělat, takže no. jsme hledali nějaký menší přejezd, kde se to nějak jako dalo. Takže... Ale zvládli jsme to, nakonec vždycky jsme vysílali takovou pozitivní náladu a že se všechno vyřeší a že všechno bude v pořádku. No taky teda jedna taková situace úplně na začátku ve Lvově, úplně jako na úvod, se nám zadřelo auto, protože my jsme měli diesel a tam ta obsluha benzinových čerpacích stanic je prostě taková, že tam okamžitě je ten pomocník a hned vám to tam udělá. Tam si to skoro člověk jako nedělá sám. No a on si to nevšiml, že my máme diesel a dal nám tam plnou 60 litrů, nám tam dal benzínu. No a tak my jsme odjeli a teďko jako po pár set metrech to najednou no. to jako... Ono, to též se stalo účastníkům pak následné expedice, která se nazývá Rodová cesta, ony byly dvě a tam bylo teda více účastníků, dokonce pak jeli více vozy. Taky se jim to přehodilo. Rodová cesta taky a tam to, stalo. To líčili ještě více jako dramaticky, když oni to tam jako ten benzín nějak tak jako ekologicky vylévali, tak ten dotyčný ta obsluha si zapálila jako cigaretu, tak jediná účastnice, která tam byla, mě muži, tak ta už brala všechny doklady a už mizela prostě od auta. Proč to?
Tak my jsme to taky jsme to přežili, my jsme tam potom našli jako servis a opravu a během jednoho dne nám to všechno opravili a vyčistili. Takže jsme pokračovali dál, ale bylo to takové prostě probuzení. No, ale jako radovali jsme se z toho, že vlastně máme zážitky, jak se to tam jako řeší, jak dostali jsme se do takového servisu, teď jeden kluk tam na ulici nám pomohl, tamhle nějaký servis, dobře, mám tam kámoše, jo, tak dobře, ten zase akce svolal další kámoše, teď nám to tam pomáhali opravovat, prostě zase sežen diesel, jo, tak zase nějaký jiný a takový jako garáž taková. Ale vlastně ta společenskost těch mužů, jak si vzájemně tam tak jako pomáhají ty služby dělat, no to bylo úžasné, nám se to tak moc líbilo. I když teda se to takhle stalo, ale no, se nám to líbilo, byli jsme spokojení. A... Tak my bychom dali rádi taky prostor pro dotazy, kdybyste se ještě chtěli něco zeptat, tak bychom se vám ještě rádi věnovali, co by vás zajímalo. Mě by jenom teda zajímalo pořád, ještě už jsem se ptala, ano. Jak teda tu štětinovou školu pojímá to Rusko, jestli to někdo víte, protože teda vychovává excelentní jedince, schopný zvlastenec tím všechno. Jestli prostě je tam zájem, aby tyhle školy vznikaly dál, anebo v podstatě je to pořád izolovaná jakoby škola, která prostě nemá obdobu. Mě by zajímalo postoj teda Ruska. Zájem je obrovský, zájem ale neúplně jako ze státních pozic. No, jedna věc je, že Štětin je jenom jeden, takže Štětinová škola přes ten zájem těch lidí, co tam jako jezdí, tak není nikde jinde. A ani nebude a ani příliš podobná téhle škole. Ani ty děti, v podstatě, co obsah vyrůstají, nemají zájem třeba založit něco obdobného teda? Jako když mají už tu výbavu. Zájem, v Kelenčíku něco takového jako podobného, teď, když jsme tam byli naposledy, tak jako říkali, že tam nějakou malou školu mají. Kelenčík je město asi 30 km od toho místa. Na pobřeží. Jako lázeňské město, podobně jako Soči. A oni spíš těmi profesemi pokrývají prostě různá místa a oni rozumí tomu, že v podstatě nemohou všichni prostě být v nějaké komunitě nebo prostě je do těch osad. Oni chtějí působit v rámci prostě běžného života, aby to Rusko nějakým způsobem, a ne Rusko, ale prostě jako celý svět se nějakým způsobem jako povznesl, nebo jak to říct. Takže neslyšel jsem o žádné škole, snad ten Gelenčík, to je jedna taková jako informace, že by taková škola vznikla. Vznikla na Slovensku. Ale bohužel v té době... To bylo v kterém roce? Asi? 2007 možná. Ono totiž, my když jsme 2004 tam jeli s Ladou Fialovou, tak s námi jeli manželé Trochtovi. A ti vyloženě na koleně udělali školu, chtěli ji zasadit do lesů, takové jako malé vesničky do objektu, který měli. V roce 2005 tam byla letní škola. Já o tom píšu v tom článku, který jsem už tady zmiňoval. A pak někdy v roce 2007 jel tam s nimi profesor Zelina, což je na Slovensku tvůrce státního vzdělávacího programu, co jako naše EVP asi. A díky němu vytvořili experiment, který první rok měl běžet s tou skupinkou dětí, kteří byli účastníci té letní školy, tak první rok měli se učit v Štětinové škole, druhý rok pak už pokračovat na Slovensku. Ale protože jeden z rodičů, respektive jako z rozpadající se rodiny, který měl nějak vliv mezi novináři, tak spustil takovou jako protivlnu, Slovensko je dosti katolickou zemí a asi si dokážete představit, že když tyhle věci se nasadí na stroj vlastně té informace na Anastázii, tak novináři z toho udělají hledat. Takže po dvou letech existence tento experiment pro jako výhrady, ať už pro mediální kampaň a nějaké jako dopisy, uzavřeli a bohužel dále ta škola neexistuje.
ale v podstatě měli státní školu, která fungovala. Jak se jmenovala teda? Škola... Ono, ty oficiální názvy, ono, oficiální název všechny školy je takový dlouhý a takhle. Byla to škola na Bintu, bohužel teď moc těch informací ani není na internetu k tomu. Možná by to stálo někdy pozvat manžele Trochtovi, aby povyprávěli. Oni teď, myslím, věnují se Romům, působí takhle, působí někde ve škole, ale prostě teď momentálně nemají energii do nějaké jako další školy. Ale určitě by tam rádi zase jeli, protože jako rádi se tam všichni vracíme. Ještě bych chtěl říct jakoby obecně k školám takového alternativního typu v Rusku, v Ukrajině, hlavně teda v Rusku, že jsou jako relativně dost podporovaný, na rozdíl třeba od Slovenska, je to vlastně jako mnohem lepší. Tam jako vzniká velké množství hodně zajímavých škol, ale je to takové jakoby trošku rozporuplné, protože třeba já jsem pracoval ve Valdorské škole v Kyjevě a vlastně ta škola, nebo ostatní škole, byla jako velmi silně podporovaný ministerstvem. Ale zase jako na té nejnižší lokální úrovni, tak byly vlastně trpěný a ty lokální úřady školní se snažily udělat všechno možné, aby ta škola byla zavřená. Takže já jsem tam třeba byl 4 roky a za ty 4 roky byla asi 3x byl oficiální dekret jako vydaný, že prostě se to má rozpustit a že ty děti se mají poslat do jiných jako škol. Ale ono se to jako dá ignorovat, ten dekret, a oni potom třeba přijdou zapečetí nějaký místnosti, ale pak zase třeba, když vědějí, že prostě jako ty lidi z té školy neustupují, tak to zase vzdají a zase to jako funguje nějakou dobu. A v podstatě tam je to často tak, že ta škola není povolená, ale ani není úplně zakázaná. Jo? Tam je jakoby v těch zákonech jako vlastně totální bordel, takže se vlastně nedá říct, že, co je jako legální a co není. Píš o tom jako třeba někdy, co kdo komu zaplatí a tak. No. Ale v zásadě je tam, řekl bych, docela dobrá jakoby půda třeba v Rusku na takovýhle jako zajímavý školy. Takže to tam docela jako hodně vzniká. Tak, já bych v tuto chvíli, pokud máte ještě jeden třeba nějaký poslední dotaz, tak už ukončil naši besedu. Nechal bych to na ještě nějaké dotazy třeba poté. A nebo teď právě je pěkná příležitost pokračovat s těmito tématy buď v Brně, kde bude i Holda, nebo v Praze, na InnoEduFestu, anebo taky vás i zveme na další setkání tady právě nad konkrétními školami, které tady u nás vznikly, které mají inspirace různé, ale ta potřeba těch lidí, těch rodičů je vlastně vždycky stejná, jen ta podoba té školy se může lišit. A to bude 24. dubna, zase v večerních hodinách, je to myslím neděle, a pak 16. května máme třetí besedu, která je připravena, a všechny ty informace jsou na stránkách školaživota.net nebo modernivzdělávání.cz, a nebo pak můžete se dozvědět i na těch festivalech, které se tady blíží o tomto víkendu. Já velmi děkuji našim hostům, že i po těch 10 letech si pro nás připravili takové vyprávění. Děkuji taky Jorunovi a poprosím o závěrečnou píseň. Abschlussgesang. Wie lange ungefähr? Egal. Also, das musst du spüren. Okay. Aber es ist das Letzte. Yeah. Okay. I'm working on this. Good. Maybe we start sitting, yeah? We do some things we did. Okay. Stamp, stamp, yeah, okay, you know. And stamp, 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 soft and loud, soft and loud, side, clap, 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 up, watch out, and once again. Stamp, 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 soft and loud, soft and loud, side, clap, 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 up, watch out, and once again. Stamp, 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 soft and loud, soft and loud, side, clap, clap, up, watch out, and once again. Very good. Yes, now we stand up and we do this. Yeah, remember? And there we go.
dunka, punky, pak. Tapa, tapa, punky, punky, pak, pom, pom. Punky, punky, pak. Tapa, tapa, punky, punky, pak, pom, pom. Great. So you must practice this at home, okay? Promise? Okay, promise. Okay. Ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di do. Ya ya sadu ya sadu da di da ya. Ya ya sadu ya sadu da di do. That's second voice. Yeah, yes, I do, yeah. Who wants to sing second voice? One, two, three. We sing second voice. Yeah, yes, I do. And. Yeah, yes, I do, yes, I do, da di da ya. Yeah, yes, I do, yes, I do, da di do. Yeah, yes, I do, yes, I do, da di da ya. Ya ya sa du ya sa du da di do, du du da di du du da di du du da di da ya, du du da di du du da di du du da di do, du du da di du du da di du du da di da ya, du du da di du du da di du du da di do, ya ya sa du ya sa du da di da ya. Ya ya sa du ya sa du da di do. Ya ya sa du ya sa du da di da ya. Ya ya sa du ya sa du da di do. Great. Das war Abschluss. Thank you very much for singing. Great.